Vítejte u dalšího D&Dčka Hestojan podcastu. Jak se máte všichni? Dobrý. Precizně. Paráda. Precizně. Tato epizoda, jaký teďka točíme, tak je vlastně točená ještě před tím, než jsme releasli ven tamtu. První. Tu první. A musím vám říct, že v životě jsem neměl tolik problémů technických a tolik práce na nějakém projektu, jako je tohle. Ale mám to zařízený tak, že teď už to tak hrozný nebude. Možná. Možná. Máme možná. Tady milion kabelů všude a ono to nejde vidět. Jsme z toho zoufalí chvílema. Nutno říct, že minule, když jsme měli mít původní termín, kdy jsme chtěli točit tohleto video, tohleto D&Dčko, tak nám nefungovala technika. Vůbec. A já jsem myslel, že vyplešatím. No tak mi řekněte, tak jsem se ostříhal, Adam se ostříhal, tady, bych poprosil potlesk. Takže slečna, která píše, myslím, že to je slečna, která píše do komentářů vždycky, že musím nosit čepici, že se na mě nehodlá dívat čepice, tak já doufám, že už nemusím, čekám jejich hodnocení. Co jste dělali, jaký jste měli týden nebo dva týdny? Máte teďka, my vždycky začínáme podcast tím, že se bavíme o nějakých nerdských věcech, které děláme, nebo sledujeme, nebo takhle, sledovali jste něco, hrali jste něco? Já jsem si koupil Switch. Jo. Já jsem si koupil Switch a hraju s Karim v posteli a jsem spokojený. To je perfekt. Tak a založíme server na Don't Starve. Budeš tlustej, kámo? Ne, založíme Minecraft server. Jo, Minecraft server. To je Minecraft server. Minecraft Dungeon and Dragons. Co ty to má? Já jsem hrál Divinity 2. Jo, vlastně, to jo, my hrajeme spolu Divinity Original Sin 2 a jsme tím D&Dčkem tak zdemolovaný, že normálně roleplayujeme i tam, takže hrajeme s Tomem vždycky po večerech D&Dčko a bavíme se tady tím stylem, jako u toho D&Dčka se teďka uvidíte, hrajeme za dva trpaslíky. Je to tak, bratronče? Doporučuji Divinity. Co ty, Adis? Kámo, moje nerdství trpí poslední dobou, takže jo, nic moc. Flákáš, kámo. Viděl jsem Americkou krásu po první životě, takže jsem doplňoval repertoár Sama Mendese, režiséra. Extrémně nahypovaný film podle všech hodnocení. A je to velice solid, ale není to až takovej přepal. Takže, ale jako byl to zážitek, jestli jste to neviděli. Neviděl. Ani nevím, jsme ale je to spíš pro starší možná, nevím, úplně pro naši generaci. Co si baru? Já už jsem dlouho nic nehrála, mám už hodně dlouho rozehraný Hogwarts Legacy a můj Dopland na Animal Crossingu už docela trpí, protože jsem tam dlouho nebyla. Jo, Bára má ostrov, který se jmenuje Dopland. Pro mě teďka vysvětlo je nastavení tak blbě, že si budu odleskávat od brýlí teďka. No nic, měla jsi brýle posledně? Měla, mám se sundat. Já ti dám sluneční. Ne, v pohodě. No, v D&Dčku jsme posledně skončili. Tam, že vlastně naše družina měla spor s místní, se stráží jedný z frakcí vlastně a měli takovou šarvátku bitku v hospodě, po který vlastně začalo celé město panikařit a rozhodli se, že celé město evakuují, utečou, protože mají pocit, že tady naše družina hrdinů nasrala celou tu frakci a celou tu armádu. My teda můžeme začít. Vítejte u nový epizody číslo 2. Zatím ještě nemáme název té družiny, takže to je zatím jenom Hesoyam D&D. A můžeme začít hrát? Trošku to tady slumeme, no, ať to tady neřve. Tak jo. Já už si dám poznámky. Vy jste vlastně byli na odchodu. Byli jste na odchodu. Ještě to dáme tak, že nejste úplně z té vesnice pryč. Jste na odchodu z té vesnice. A řekněte mi, co budete dělat? Vidíte jenom, jak kolem vlastně po té vesnici běhá x lidí a berou věci, berou všechny svoje úspory, všechny svoje cennosti a jenom panikaře a říkají, rychle, musíme jít. Bude to v prdeli. Oni je nasrali. A vy stojíte vedle sebe a jste na kraji té vesnice teda. Jdeme do Trakenáje, nebo Trakenáje. Je to tak. Trakenáje. Protože tahle vesnice se jmenuje Lolaila. Lolaila. Já to nechci Lolaila. Je to tak? Myslím, že to je Lolaila. A potřebujeme se dostat do nějaký jiný vesnice nebo města. Let's go. A nechcete se nejdřív podívat, jestli tady třeba lidi něco nenechali?
jak utíkají. Já se bojím tady zůstávat. No, já bych, taky nezůstával, ne? To je extrémně odvážný. A ty chceš obírat takhle jako lidi, kteří jsme právě teď jako zavařili? Já předpokládám, že už se sem vracet asi nebudou. Když utíkají. Ne, budeme pokračovat, nebudeme obírat, určitě nebudeme obírat. Já taky nejsem pro. My máme docela naspěch, takže abych šel. Hej, a měli bychom co nejrychleji, co nejdál. No a víme kudy? Víme kudy? Já si myslím, že nevíme kudy, někoho si odchytnem. Já se rozhodnu, jestli tam je někdo, který je zmatený a neví, co dělat, třeba stojí někde na náměstí nebo něco tak jídlo. A tam není žádný náměstí, ta vesnice je vlastně hodně chudá, vidíte tam pár domů a je to spíš taková vesnice statkářů a jako vyloženě náměstí to bylo to místo, kde jste odhodili toho hobita, který tam už není, protože ho odsáhli, vidíte tu stopu. Tak já půjdu nějak do toho středu dění a chytnu tohle za rameno prvního cápka, který ho uvidím. Vidíš jednoho chlapa, který se tam hrabe ve svým, ve svý, jakoby, jak bych to řekl, taký brašně a chytáš ho za rameno. Hej, osobo. Co je? Prosím tě, jak se dostat do Drakenai? Do Drakenaja? Tak už se jí dávno neříká. Teď se jí říká Drakenaja. Každopádně, musíš tamhle tím směrem. A ukáže ti vlastně na sever. A jak je to tak daleko? No, myslím si, že to bude tak den cesty. Každopádně, u takových těch kopců a skal, tak tam jakoby, až skoro v horách, je taková malá výska, tak tam, ale říkám, moc bych se tam nehnal, nemají tam rádi cizince. Proč tam nemají rádi cizince, co jim provedli, nebo? No já nevím, my vás taky nemáme rádi, takže. Ale tak oni o nás ještě nevědí zatím, ne? No, jako, tam je to spíš obecně známý, že nemají rádi cizince, ale co já jsem tady, abych vám radil, spíš bych... Teď tam dojdu, v té konverzaci, chci se připojit a ptám se, kde je nejbližší město. Kde je nejbližší město? Město, ale město? Ne Drakenaja. Ale upřímně, to ti nejsem schopen takhle říct, protože já od malička vyrůstal tady a já nejsem úplně obeznámen s tím. A kdo by to mohl vědět? Kdo by to mohl vědět? To spíš jako nějaký světoznalej. Já říkám, moje zkušenosti se světem začínají tady ve vesnici a končí v Lojském Lojském lese. Tak to je jediný. Jako o takovém městě, no. Nejsem si jistý úplně, zeptej se někoho, kdo je víc světaznalý. Otáčím se na vás všechny a... tady nemá cenu zůstávat, musíme jít prostě do nejbližší vesnice a tam něco zjistíme dál a odtud budeme pokračovat, tady už se nesmíme zdržovat vůbec. Já souhlasím, já bych taky šel. No, tak se vydáme na cestu, je to tam tím směrem. Tak jdeme teda do hor. Jdeme do hor, no. Jdeme do hor. Máme na to vybavení? Teď jsem se chtěl zeptat. No ale když teď nám už asi nikdo nic neprodá, když se všichni balej, že? Jako ne, že bychom měli na výběr, viď? Tak asi jdem. No, tak se vydáme. Každopádně. Budeme se teda vydávat za to, že ty jezdíš koncerty a my jsme jako no, nějaká... samozřejmě, to už bylo domluvený snad, ne? Jo, jo. No. My si to chceme jenom jako... No dobře, ale nepočítej s tím, že jsi vedoucí tyhle skupiny. Myslíš si, co chceš o tom. Co tedy máte v plánu? Co byste chtěli dělat? Jdeme do Drakenai. Do Drakenai, takže vydáváte s tím směrem vlastně na kraj té vesnice a... tou cestou, co jdete vlastně na kraj té vesnice, nepotkáváte nic úplně zajímavého. Vidíte, jak všichni panikaře a pomalu za váma mizí jíska a já jenom přehodím hudbu. Seřinku. Let's go. Tak jo. Vy se teda ocitáte na cestě, která spíš než aby to byla taková silnice, tak je to taková jako ušlapaná cestička. A procházíte vlastně takovou jakoby rovinkou, před váma jsou kopečky, kopce a vidíte, že tam jsou prostě pole od farmářů a takhle. Na pravý straně máte les, celkem hustej a na levý straně další prostě kopečky a takhle. Co je na tom poli? Je tam nějaká kukuřice nebo něco, co by se dalo sníst? Vidíš různý obiloviny a jakoby tak v takový vzdálenosti, abys poznal, co to přímo je, ještě nejseš. Tady vidíš spíš jako nějakou takovou ooranou půdu a tedy. Já si počkám, až tam dojdu a pak bych se chtěl podívat, co to je, co na tom poli. Jo, pak si podívej. Tak jo. Okay. A já začínám zpívat song. Dámy a pánové, aby se nám líp cestovalo, tak jsem si pro vás přichystal píseň. Počkej. Jak můžeš bejt tak krutá?
co pak nemáš kouska citu v těle? A pokračujeme. To jsi napsal ty? To je útok na mě? Samozřejmě, že jsem to... Proč by to bylo útok? Já si to můžu vzít hodně osobně. Z jakého důvodu? No tak, připadalo mi to tak, trošku jsem to z toho vycítila. Nebudeš na nás zastahat ten tvůj song jsem napsal asi před 20 rokama. Neznal jsem tě. Kolik ti je? No. 80. Bomba. Kolena tě nebolí? Kolena mě nebolí. Dobře. Vypadám víc fit než tady ten třeba. Cože vy? Hej. To je pravda. Mám po něm skočit. Já po tobě klidně skočím. Prostě má ty starý kolena. Jak se tak odbavíte a vlastně ubíhá nějaká doba, vy se pomalu dostáváte do té vzdálenosti, aby si zjistil, co to je. A není to kukuřice nebo nic takového, jsou to spíš prostě obiloviny na chleba. Tak se tak pěšně otočím na skupinu a říkám, to jsou obiloviny na chleba. A vracím se zpátky. Můžeš dělat chleba, Krysy? Chleba jsem nikdy neskoušel, když moje mamka pekla chleba, ale já si podle mě nespomínám, tyjo, zkusím si vzpomenout, jak se dělá chleba. Tvoje mamka pekla chleba? Moje mamka pekla chleba, no. A kdy to bylo? Kdy to bylo? No, pár let zpátky, tak rok, pak jsem odešel. A kolik ti je? Hele, méně než tobě. A odkud jsi odešel? Zase tak dobře se neznáme, abych ti tedy říkal celou můj backstory. No, OK. Možná časem, až se skamarádíme, ale zatím se mi moc nelíbíš. V tu chvilku. Kolem vás proběhne kůň a běží dozadu. Kůň! Jo, kůň! Kůň! Já se podívám, jestli byl ten jezdec na tom koni, jestli měl nějak barvenou zbroj, nebo jestli měl na sobě vůbec nějakou zbroj. Žádný jezdec tam nebyl, to byl samotný kůň. Jenom kůň? Jenom kůň. Jenom kůň! Já vím! By se možná hodil, ne? Co kdyby jsme ho... Počkejte, chytá! Za váma směrem běží udýchaný muž. Vy ještě nedokážete přímo určit, co to je za muž, ale slyšíte jenom pozadí. Chytá, to je můj kůň, chytá! A běží směrem k vám. Já běžím směrem za tím koněm. Já rozhodně ne. Já taky určitě neběžím za koněm. Otáčím se za ostatním a furt běžím za tím koněm. Sádružina na tebe tak jako zvláštně kouká. Úplně nechápe, čeho chceš docílit a ty svýma malinkýma nožičkama se snažíš dohnat koně, ale koně přímo mizí úplně v dáli. Já se tak podívám na Rintela s těmi výrazem a říkám, on si myslí, že ho dožene toho koně? Trpaslí. Tak já po chvíli, co už vidím, že to nemá moc smysl, tak se na to vykašlu a jdu zase zpátky. Muž kolem vás probíhá, díky, že jste pomohli, debilové. Já se pomohu, vracím teda za nima. Tak se opře, zastaví u tebe, vidíš, jak z něj úplně kape pot. Vidíš muže, který je typickým sedlákem, je to půl elf. Opřeně chuká na tebe a říká, aspoň ty jsi pomohl. Snažil jsem se, ale vůbec mu nestíhám, mám na to krátký nohy. Manželka mě zabije. Ten kůň není můj, jsem ho dostal. Proč ti to vyprávím vůbec? Od manželky si ho dostal? Nedostal, ona ho dostala od otce, to bylo její vlastně dědictví, takový mění, nebo jak se tomu říká, když se vezme ženu. Aha. To je to ono, že? To je plný dědictví, dar. No. Dar. Tak to, no tak. Rozumím. Tak já bych ho měl zase chytit, jo? Tak. Tak se měj. Tak čau. Hodně štěstí. Vidíte, jak utíká a mizí v dáli stejně jako ten kůň. Já se vracím za... za bandou. No, to. Jak to šlo? Já jsem se, že se ke mně třeba přidáte, ne? Že se mě v tom necháte a budete se mě dívat. A kdo by z nás zase vyběhl koně? Ale já doufám, třeba by se někde zastavil nebo něco. Mohli jsme si trošku pomoct při cestě. Já jsem tak trochu doufal. Ty umíš jezdit na koňovi? To ne, ale v tu chvíli jsem nevěděl, jestli třeba někdo z vás umí. Prostě jsem viděl, jak běží koň, tak jsem běžel za ním. Já jsem nepřemýšlel moc tu chvíli. Ale ty můžeš nějak očarovat ty zvířata, ne? Ty jsi mi očaroval toho psa. Tak jsem mohl nějak zastavit toho koně, ne? To bych ale musel na to být připravený. Já jsem nevěděl, že tam poběží kůň, ne? Tak abys byl příště připravený, když mi bude potřeba pomoct. Ale asi se nebudu bavit o tom, kdo byl připravený, a kdyby jsme ho zastavili, tak co, tak mohu jako ukradnout tomu cápkovi. Proč bys ho kradl? Nevíme, co bys... Když tady ten trpaslík navrhoval. No, bysme mohl vzali, bysme mohl vzali. Bysme třeba říkal, kdyby náhodou, že jo. Jakoby. To je banda. No nic, podle mě řešíme něco, co stejně nevyřešíme, pokračujete dál, tak kolem vás
slyšíte jenom tr, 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 tr. Kolem vás jede ten muž, který toho svýho koně konečně dohnal. Ono tam jeden z těch cápků z té vesnice chytil, tak... A jdu, tak se mějte. Z jaký vesnice? Z jaký vesnice? Od tam teď, odkud jste šli? Do Lajli. Teď jste tam byli. A ty jsi odkud? Já? Tamhle z lesu kempujem s přáteli. S jakými přáteli? To vám nemůžu říct. Vy jste dezertéři. Nejsme dezertéři. Říkám, že mám koně od mé ženy. Nemůžu být dezertér. Tak ti máme asi věřit. A proč vás to zajímá? Co jste podezíravý takhle? Nechce mě nemáš pravdu, mě je to vlastně jedno. On jde pryč. Tak čau. Dík, trpaslíku. Odjíždí v dáli. Divnej týpek. Víš, takhle se dělají přátelé. Myslíš, že tam je s nimi ta jeho žena? Já nevím, já bych to asi... Já bych šel do Trakena, než bude pozdě. Dem. Nem. Dem. Vy jdete cestičku, která se mění na takovou širší silnici, vidíte tam hodně stopy od vlastně jako kol od rolnických, vole nějakých vozů, kočáru a tak dále. A pomalu se dostáváte vlastně na konec té cesty, která se zase zužuje zpátky do hlubokého lesa. A u toho lesa sedí muž v takovém zdobenějším jakoby vozíčku, který má zapřáhlej za svýho koně. Je opřenej a takhle si jenom loupe bramboru. Zákazníci. Nechtěli byste ode mě něco koupit? A co prodáváš? Já prodávám, léčivé lektvary prodávám. To bude zase poděl. A za kolik prodáváš? Za kolik prodávám? Prodávám to velmi levně. Vždyť vypadá divně. Za... Vy jste taková hezká partička, řekněte mi váš příběh. Možná slevím. Normálně bych to prodával za 10 goldů jeden. Já jsem slavný zpěvák, jsem slavný bard a tohle je moje ochranka. Jak se jmenuješ? Arental. Nemusíš se hlásit, příteli. Určitě mě znáš, proč se mě na to ptáš? No počkej. To jméno mi nic neříká. Bohužel nemám úplně takový vkus, že bych poslouchal elfské písně, které ty určitě hraješ. Každopádně, bohužel tě neznám. Já určitě hraju, co s tím myslel? Tak jsi elf. Jsem půl elf. Já bych to, co tě nějak baví, to by si chtěl obejít ten jeho stánek s tím koněm, jestli ten náhodou není stejný ten, který utíkal, a jestli ten stánek není nějaký podezřelej. Když ukážeš na toho koně, tak je ti jasný, že ten kůň to vlastně není ten, který jsi viděl předtím, protože ten kůň, který běžel, byl hnědej, tohle je černý kůň a je mnohem jako víc opečováván, nevidíš, že je čistější, takový spokojený, když k tomu koni přicházíš, tak ten kůň dělá na tebe, takhle on kývá hlavou nahoru. Už k tobě přijde a líbí se ti Zoro? Toho neprodám, bohužel. Je pěkný, já pohladím ho. Hoď si 20 stěnkou na animal handling, neboj. Hoď si na perception, že chceš poznat ten vozík. 16. Muž na to kouká a říká, klidně si ho laď, on nekope, jenom ho neplácej přes prdel, to by ti potom vylomil zuby. Já si teda popovídám s váma. A otáčí se vlastně na družinu zpátky a ty tak jako pomalu odcházíš, koukáš na ten vůz a vidíš, že tam má hromadu těch lektvarů. Až moc. Jak se ti to tam sype? Já promiň, já jsem tady jsem to tady měl naskládaný divně, tak promiň. No, tak jaký je váš příběh, kromě toho, že tady máte teda barda? Ty teda přicházíš k tomu a vidíš, tam má hodně těch lektvarů a přijdou ti úplně, jelikož ty seš vlastně čaroděj, tak ti přijdou, že mají takový zvláštní zbarvení. Tak já se vracím k té své skupině a začnu se vyptávat. No tak povídejte, co teda? Jak povídejte, teď už jsem ti to řekl. No ale tebe se neptám, ne? Tak chci vědět, já vám říkám. Připadáte mi jako sympatická partička, ale víte, cestuju už dlouhou dobu, tak bych chtěl vědět něco zajímavého, ne? Tak... A odkud cestuješ? Odkud cestuju? Byl jsem Trakena je teďka nedávno a každopádně tam nemají moc rádi. Cizince, že? Cizince, no. Cizine tak jsme. Jsem tam moc poprodal. No nejsem z Trakena. Já jsem z hlavního města. Z hlavního města. To. Těžko říct, jestli z hlavního města, protože v této době
kdo ví, jak to je. A z jakého teda města? Vy jste neslyšeli o Doladiru? Ještě jednou? Doladir. Dolamir? Doladir, slečno. Máš velké uši, ale nepřijde mi, že bys moc rozuměla. Umíš obecnou řečí? Samozřejmě. Bacha ti. Sluníčko neopálí ten tvůj obličej ještě víc než teď. Jo, jinak já jsem Chris a podávám mu ruku. Já jsem Patricio, ahoj. Patricio, prosím tě, z čeho děláš ty léčivý lektvary? Já je nedělám. Já je skupuju. Obchodník, víš? Takže skupuješ to od lidí, který potkáš po cestě, nebo... No, kdybych to měl dělat takhle, tak si asi moc nevydělávám, protože... Kolik máte lektvarů vy? Moc ne? Ti potom? Tak právě. Ne, mám pár zdrojů v hlavním městě. Takže jsi reseller. Přesně tak, jsem reseller. A co děláš tady teda? No, v hlavním městě tolik lektvary prostě, jak to říct, tam máš hodně obchodů s lektvary, je tam hodně alchymistů a většina lidí nemá důvod si kupovat ode mě. Jo, v hlavním městě jsou dobrý lektvary. No teda jo, a hlavně nemáš moc důvod, proč je tam používat, protože říkám, jako spíš poutníci jako vy je spíš jako využijou, než... Ukážeš mi ten, nějaký tvůj lektvar? No samozřejmě. A za kolik ty teda prodáváš? No říkám, normálně za 10 goldů, ale vy vypadáte jako taková... Podívá se na temnou elfku a začíná mu cukat red. Fajná skupinka, každopádně říkám, pro vás by to bylo po jednom goldu, jestli chcete. Z toho falešného úsměvu úplně cuká koutek. Tak se na něj snažím být milá. Milá slečna. Skloní se, jak se vlastně otáčí, tak vidíte, že mu vylejzají trenkem a prostě kasa u zadku. Vytáhne takhle, jakoby... jako krabice, ve kterých máte lektvary, položí je tam před vás a podívejte se. Já si jeden vezmu. Jeden si vezmeš? Dobře, tak po jednom goldu. Ne, dva. Dva? Tak tady máš dva. Já si taky vytáhnu jeden. Jen tak rychle si ho nekupuj, počkej. Můžu si ho prolížet, takhle na tom světle. Nemá to nějaký jiný zbarvení? Co já jsem viděl, už o magii, tak podle mě nemá mít takovýhle zbarvení. Mám pro mě trochu tmavší. A ty jsi alchymista, příteli? Já jsem kouzelník, příteli. No a tak rozhodně moc dobře víš, že lektvary mají různá zbarvení a různou konzistenci. Tak ti určitě nebude radit, když to testnem. Testni to. Tak já ti dám pěstí a ty se napiješ. Co si myslíš, že seš ty ubeňoure? Vydrž. Já bych, já se k tomu na to podívám a chtěl bych použít najdi jed a nemoc kouzlo. Najdi jed a nemoc? Jo, takže dokážu vnímat přítomnost a polohu jedu jedovatých tvorů a nemocí do 6 sáhů. Dobře, zbývají ti kouzla ještě z posledního fajtu? Jo. Dobře. A kolik ti zbývá? Kouzel. Mhm, který můžeš použít. Tohle cantrip nebo to je? Ne, to je kouzlo. Ty jsi tuším říkal předtím, že nemůžeš nikoho vylečit, že už ti nezbývají ty kouzla. Potom jsou souboji. Jo, jsi to tam říkal. Jo a jo, okej, tak nic. Stoupáš si k té bedně s těma lektvarama a začínáš kouzlit, ale nic se neděje. A muž na tobě jenom kouká. Co děláš, trpaslíku? Chceš mi je ukrást? Zkusil jsem to, ale už jsem dneska nějaký vyčerpaný. Nechci je ukrást, jen jsem si chtěl ověřit, jestli to není nějaký jed, jestli to není jedovatý. Proč bych vás chtěl asi otrávit? Maximálně tady slečnu bych chtěl otrávit, ale... Dělat to nebudu, protože vy tři vypadáte jako fajn skupina. Chceš teda říct, že s ním ani špatně není? Není. Dokážu poznat, jestli lže? Choď si na inside. Nemůžu ani inside, kde mám. Přes wisdom. 13. Když si koukáš na muže, tak... Nevypadá, že by byl nervózní. Vypadá v klidu. Každopádně, abych si taky dva vzal. Dva? Dobře, příteli. Ty jsi mi přišel hnedka nejvíc sympatický, tak po dvou goldech. Tady máš dva goldy, děkuji. Tak já bych si taky vzala dva. Dobře, dva goldy. Dávám. Já se žádné nevezmu, já tak se ho projdu a odejdu. Proč jsi tak kyselý, příteli? Hele... Proč by každý prodával takhle levně ty lektory? Všichni víme, že suroviny na ní výrobu jsou drahý. Já jsem ti furt nedal ty prachy, jo, jenom tak. Já jsem ti nedal taky ty lektory, že jo. Tak co, budeš jít?
Jo, dej mi dva. Tady máš dva. No, tak jaký je váš příběh? Kam máte namířeno vůbec? Jdem pryč. Co? Počkat. Jsme na cestě. Víc asi... Pokračujem. Je stejně zbytečný. Hele, musíme taky vydělat. Ty furt něco vyzvídáš, sám nám nic neřekneš. Já jsem vám řekl, kde beru své zboží. Chce mě ze mě chcete dostat, že mám otrávený zboží, ale to není pravda, tak proč bych vám to říkal? Dobrý, mě to je jedno, pokračujem. Já možná přítel bych chtěl, bohužel nemám žádný lektvary na plešatění. Kdybych měl, tak ti to prodám a klidně se slovou, příteli. Asi tak prohlídnu. Já mám také kouty. Aha. Rozumím ti. Dobře, tak se usmívám a odcházím. Šťastnou cestu. Měj se, Patricio. Máš ještě Patricio. Nějaký jiný lektvary, jakože nejenom léčivý? Ne, bohužel. Je to mladší. Jo, jo. Tak nic. Tak mějte se pěkně a bacha, bacha, bacha v lesích, víte, jaký to je, není to úplně safe. Kdybyste měli koně, nemáte koně, no to je jedno, já jsem ho musel táhnout právě rukou takhle, jakože nemohl jsem na něm jet, ale bacha, něco nechytnete, všude jsou těla, víte, jaká je doba. Já vám přeji hodně štěstí na cestách a příteli, doufám, že uslyším někdy tvé písně. Uslyšíš. Jestli se vrátím, jestli budete dlouho v Trakenáje, tak se možná uvidíme. Já myslím si, že v Lulajle končí má cesta dál do toho krutého světa, který je teďka v takovém stavu, jaký je, asi nechci úplně pokračovat. I když možná, co si myslíte o tom, když je tam bitva, myslíte si, že bych měl své zboží prodávat tam? Tam bude asi potřeba, že? Zkus to v Lulajle, myslím, že tam je teďka zrovna hodně lidí, spousta jich tam přišlo. Měj se hezky, Patricio, ahoj. Čau, Patricio. Mějte se hezky. A pomalu odcházíte do lesa a jste teďka vlastně už jako zakrytý stromy a Patricia neslyšíte a nevidíte. Počkej, zjistíš, že tam nikdo není. Mně se nelíbil. No, hlavně ty lektory byly nějaký pofidérní. Byly, no. Já jsem si je vzal a já si to pak, až si odpočnu, tak to chci zkontrolovat, co s tím je. No, já si myslím, že reklamace nebere, ale... Já... Mám na to takový speciální kouzlo. Dobré. Tady jsem se snažil už použít toho stánku a jsem na tom vyčerpaný. To se hodí. Nebo to můžeme vyzkoušet na nějakým raněným cizinci. Nebo to můžeš vyzkoušet ty? Já to zkoušet nemůžu. Ale ty potřebuješ. Ty jsi taky raněná a jsi cizinec. No. Já se o vyzkoušej to. Já to zkoušet teďka nebudu. Já bych dal hlasování skupiny. Ne. Demokraticky bych to nebudu mít ověřený, tak mě zkoušet na sobě nebudu. Však musí to někdo ověřit, jo? No, tak to nebudu zkoušet na svém těle, ale na někoho. A ty jsi zraněná. Že je zraněná? Nejsem dost tak zraněná, abych umírala. Vydržela jsem i horší zranění. Tak čemu jsou ti ty lektory, že nepoužiješ přece? No. Až na tom budu hodně špatně. Tak si tohle to je jenom škrábnutí. No dobře. Nějaký další otázky? Já si jenom tak potěžkám své kladivo a řeknu zatím. To je jenom škrábnutí. To si budu pamatovat. Pokračuju dál. Kolik je prosím tě hodin? Teď jste vlastně v hlubokém lese, takže to nedokážete úplně usoudit podle slunce, protože vlastně slunce není jako přímo vidět. Každopádně, když jste byli v Lulajle, tak jste vlastně obědvali a potom jste byli vyhnáni, takže počítejte s tím, že je třeba kolem 3 hodiny. To tak a ta tušíte. Cesta trvá den. Nám říkal. No, tak pokračujeme. Tak pokračujeme, no. Malým lesem. Pokračujete vlastně lesem a jak jdete dál, tak narážíte na takovou řeku, která vlastně vám skřižuje cestu. Není to jako velká řeka, je to spíš takový pramínek, který je zbarvený do ruda. Hele, rudá řeka. OK. To je trochu divný, no, ale vzhledem k tomu, že je válka. Vytáhni ten lektvar. Jestli to není podobný barvy. Já jsem říkal, že to je taková světlejší. OK, vytahuji lektvar. Já bych se chtěl podívat, jestli... A jdu to porovnat k vodě. Jestli je právě podobná barva té vody. Lektvary léčení jsou červený a voda, co je v té řece... Takhle odstín. Já jsem zatím chtěl začít ty barvy, tak je taky vlastně červená, ale ta řeka je jako mnohem jako čirejší. Ty lektvary jsou jako... já bych to popsal tak, když máte prostě třeba, nevím, jupíka oranžovýho, tak když ho trošku zředíte s vodou. Každopádně není to jako okay. Když... Chápu ten point. Rozumíte. Okay. Nejsou stejný, hele. Mám docela radost, protože jsem se lekl. Vy jste mysleli, že to jenom naplnil z té řeky, ty lahvičky?
No, tak trochu. Trochu jsme se báli, no. Každopádně je válka a Rudá řeka. Je asi jasný, co to znamená, že? Pít to nemůžem. To ne, ale můžu se v tom zaplavat, jestli chceš. Aspoň potom můžu o tom napsat nějakou zajímavou píseň. Příteli, já nabírám inspiraci na cestách průběžně. Jsme na cestách. Já nepotřebuju kvůli tomu plavat. Trochu se urážím a pokračuju dál. Pokračuješ dál a... A tak nemyslel. Proč furt mlčí chudá? Družina stojí, ty vlastně pokračuješ takovým uraženým krokem s rybákem nahoru a kráčíš přes tu řeku a na druhou stranu. Vidíte vlastně, že ta krev jakoby, nebo ta barva, vám je jasný, co to je, ta krev tak jakoby míří ze zhora teda. No nechceme jít podél řeky a zjistit, co tam teče. Tam budou mrtvoly. No tak. Proč bys tam chodil? Zjistit, proč jsou tam mrtvoly? To by mohlo být zajímavý. Ne. To by nemohlo být zajímavý. Mrtvoly tam jsou asi kvůli válce, ne? No, asi protože je někdo zabil, tak tam asi ale jsou mrtvoly, takže tam já je asi nebezpečí. Můžeme hlasovat, ale... Takže to budeme ignorovat a půjdeme prostě do... Jdeme do Trakena, proč bychom chodili za mrtvolama? Já jsem chtěl jenom zjistit, co se tam stalo. Válka se tam stala. Takže budeme hlasovat? Tady jsou mrtvoly všude kolem. Můžeme hlasovat. A tebe zajímají tyhle mrtvoly ve vodě. Já jsem pro pokračování do Trakenai. Já taky. Já bych se šla podívat nahoru. Tak to je velký špatný. Právě jsme ukončili hlasování. Vzhledem k tomu, že můj hlas je nejdůležitější. Na základě čeho? S tím nesouhlasím určitě. No samozřejmě, že jo, protože to, že jste tady se mnou, vám poskytuje ochranu před ostatními. Díky tvým slovům jsem změnil svůj hlas na jdeme zatím, odkud to teče. Tak je hodnej trpasný. Zakládám ruce na hrudi a jsem uraženej. Jak teda jdete? Čeká někdo z vás na tom stejném místě nebo pokračujete dál? Jakoby, nebo jdete k té řece? Jdeme k té řece. Všichni? Společně? No já se táhnu za nima pomalu a nechtíc. Když jsi změnil názor? Že jdeš s náma? Neodpovídám. Ježiši. Vidíte Rentela, který dělá, že je všechno zajímavější kolem než vy. Prohlíží si celý okolí místo toho, a aby šel přímo za váma, ale slyšíte, že nakonec za váma jde. Vedete několik vlastně metrů nahoru podél řeky a u té řeky vidíte nahoře mrtvý tělo s rybářským prutem. Překvapení. To jsem nečekal. Jenom jedno tělo? Jenom jedno tělo. Já se půjdu podívat, jestli poznám, jak umřel, nebo jestli třeba jako bodnou ráno, nebo... Přicházíš k muži, který má přes hlavu slamník a v ruce má vlastně prut a vidíš, že má podřízlé hrdlo. A to zbarvení ty řeky jenom z toho jednoho těla? Ta řeka je malinká. To není velká řeka, to je malinká, jakoby takový potůček jenom. No vzhledem k tomu, že ta řeka ještě o tolik metrů níž pořád rudá, tak ho musel někdo zabít asi docela nedávno. No vidíš, a to si jsem ani nechtěl jít. No. A vidíš, co byste ve země dělal? Co s tím chceš dělat, Krisy? Chce si se mít. Já se podívám, jestli má všechny věci, nebo jestli je okradený, jestli byl zabit důvodu, aby ho někdo okradl. Když na něj šaháš, tak to jeho tělo jenom ještě se zaklepe. A ty mu teda prohledáváš, hoď si na Perception. To je moje oblíbení. Napadla vás to, co napadlo mě? Vyzkoušet ten nový lektvar? To není vůbec špatný nápad. 17. 17. Začínáš mu hrabat v kapsách a... Z jedné kapsy si vytáhl kus síra, z druhé kapsy si vytáhl klobásu. A když tě napadne vlastně jakoby ještě prohledat boty, protože v botách si často vlastně schovávají lidé své cennosti, tak si našel 10 stříbrných. Aha, kde se směje teď? Ty okrádáš mrtvoli. A dá si svých 10 stříbrných. On ještě není mrtvý. Tak co dáš mu? Bo je mrtvý? Tak to je ještě horší. Ještě není, ne? Podívejte se, zjistěte to. Přijdu k němu a zkontroluji, jestli se mi zdá mrtvý, nebo jestli ještě tam je kousek života v něm. Nějak... Sundáváš slamník a vidíš, že muž umírá, ale už není při smyslech, ale jeho tělo se ještě furt klepe a vydává takové poslední zvuky. V tu chvíli vytáhnu svůj nový lektvar léčení a chytnu ho a naliju mu ten jeden lektvar do pusy.
když mu naléváš ten lektvar do pusy, tak mu začíná vlastně srůstat ta rána, ale zjišťuješ, že už je pozdě, že mu sice srostla ta rána, ale on už umírá. Sakra. Tak to nám moc neřekl, že? To těžko říct, jestli ten lektvar je jako... Právě jsem zbytečně přišel o jeden geld. Ale zkusil jsi to. Ale teď nevíme, jestli... Teď nám to neřeklo vůbec nic. No právě. Jako funguje to, ale nevím, jestli to funguje, nebo funguje, nefunguje. Hmm. Rozumíš mi? Ne. Já jo. No, už si budete rozumět. No, ale aspoň už to, už se nebude zbarvovat ta řeka od té krve, že jo? Aspoň se nikdo nepůjde podívat, co tam děje. Nesměl nám ani říct svůj jeho příběh. Tak to je bomba. To je bomba. No, tak se naše kolegyně nám sdělila, že aspoň nebude rudá řeka už. No. To je super, podle mě zjištění. To je bomba, ne? Hm? Já jsem rád. Tak jdeme zpátky na cestu. Ale je teda dost jako možný, že ten, co ho zabil, tak bude někde tady blízko, že? No, tak jdeme pryč. Takže bys měl být obezřetný. Asi vrátil zpátky do toho. Na cestu směrem Trakenáje. Yes. Každopádně já si tu prázdnou lahvičku od toho lektvaru bych si chtěl nechat u sebe normálně. Jo, můžeš nechat. Dáváš si vlastně, dáváš ten flakonek k sobě. Ten flakonek není úplně velký, je to spíš taková, vypadá to jako ampulka. To malinký lektvar. Ampulka s takovým tvarem, aby dokázala stát, když to položíš. Dobrá ampulka. Jdeme zpátky na cestu a do Trakenáje. Vracíte se zpátky na cestu a pokračujete dál. Nějakou dobu se nic neděje. Vy potkáváte partu mužů. Mužů. Jsou to muži. Vidíte, že to jsou muži. A jak sedí v kočáře a vlastně ho zrovna jakoby startujou. Rozhání. Rozhání. Když si všimnou vaší přítomnosti, tak na vás jen tak zamávají. A vidíte, že ten kočár je hodně, hodně, hodně takový, jakoby, jak to říct, fancy. A oni vypadají jako obyčejní vlastně jako sedláci. Okay. To mi nějak nesedí. To vypadá jako kočár. Bandy. To bude určitě kradený. Vypadá to extrémně kradený. Tak bychom ho měli ukradnout pro sebe. Někdo proč oproti? Chcete něco krást? Prostě obejdeme a jdeme dál. Kolik jich tam je? Když koukáš, tak vidíš, že to jsou tři. A jsou tam koně u toho? Jsou tam koně. No, měli bychom i koně. Jděte se někdo zeptat, co tam dělají. Já se bojím, že to jsou ty, co podřízli. Mluvit nechte mě. Rybáře. Já si radši dám tu kapucu. Mohli to můžu být ty, co podřízli toho rybáře. To můžu. Tak počkat, já tam půjdu sám. Viděli nás všechny už? Jo, vidět, že se přibližujete. Vlastně ta úzká cestička se mění k takovou velkou cestu, která... nevidíš, že tam jako prostě jen parkovala, byla taková slepá ulička a ta cestička se mění takovou jako větší silnici v tom lese. No dobře, mluvení nechám na tobě. Zavolám na ně. Takže je to nahlas, jo? Je to z dálky, ne? Že k ním přijdu. Volej. Co voláš? Můžeme projít? Samozřejmě. Projděte si jak chcete, jako. Co tady děláte? My tady táhneme. Všimáte si, to jsou tři půlorkové. A my tady táhneme svůj kočár. Můžeme projít my? Beze zbraní. Beze zbraní? Žádné zbraně nemáme, co pak nějaké vidíte? My nechceme ani projít vaším směrem, my chceme jet dál tudy, jenom tady jsme měli zaparkováno zrovna, tak my jsme rádi pokračovali. Proč jste parkovali? Jestli vám to nevadí. Proč jsme bakar parkovali? Šli jsme na houby. A našli jste? Ne, nic tady neroste. Nahoru nevíte, jestli tady nějaký rybář? Podívám se, jestli jsi jim nezměnil nějak. Nevím co, něco ve tváři. Hoď si. Starý ryb. 14. Insight? Máš tam nějaký plus? 15. Jak tak koukáš, tak vlastně vidíš, že Couru mluví jeden z nich, který vypadá mnohem větší než ostatní a jeden z těch takových hubenějších jako půlorku, tak se jako tak zadívá do stran a
sleze vlastně z toho vozu na druhou stranu, kdy vlastně ty o něm ztrácíš přehled, protože ho přestáváš vidět. No, já se tak podívám na naši skupinu a říkám, mně se to nelíbí. Mně se to vůbec nelíbí. Musíme být extrémně opatrný, protože tady se schyluje k něčemu nehezkýmu. Tak je prostě, se střelíme. Já tak jako vezmu svoje válečný kladivo a se ho hodím zatím přes rameno. No ale jestli chcete bojovat, tak nelíbí. Musíme získat aspoň výhodu, ne? Přáteli! Proč by se chtěli bojovat? Není důvod. My pojedeme dál a vás pustíme dál. O nic nejde. Kam vám zmizel kolega? Kolega? Marie, co tam děláš? Teď nás kvůli tobě podezíraj, rozumíš? Bratře, pojď, já tady jenom nalazuju pár věcí zpátky do toho, do vozu. Změním tón. Chlapi, všichni v pohodě. Řekněte nám, co tady děláte, jako podcestnej podcest týmu. Můžeš mi věřit. V pohodě. Parkovali jsme. Nehledali jste předtím houby? Přesně tak. Ale co děláte tady? Chlapi, já vám úplně nechci vyprávět tyhle ty všechny věci, protože vás neznám. Vy byste mi určitě neřekli to samý. Takže vám říkám, jako podcestnej podcest týmu, nechte nás plout svým směrem. My nehledáme žádné potíže. Pro mě za mě odjeď. Já s tím problém nemám. A kam máte namířeno? Co nám potom? Můžu mě to zajímá. Svíst? To je chytrý. Svezete nás? Nevíme ani kam jedou. To nevadí, kam jedete? Já úplně nevím, jestli se sem vejdete. Jakože dva bysme možná svezli, ale... Kuraku, je tam místo! Zase! Já si nemyslím, že se vejdu. Prostě, proč bysme měli vozit někoho, koho neznáme? Já... Rozumíte, můj bratr je prostě opatrnější. Příteli, je válka, jsme v nebezpečné zóně. Mohl bys nám pomoct? Je to čistě z dobroty srdce? Rád vám pomůžu, řekněte si, čím byste chtěli pomoct, avšak vás asi nezvládnu dobře, samozřejmě, když říkám, že se sem nevejdete všichni. Ale rád vám pomůžu, řekněte mi, co potřebujete vědět. Já bych je nechal normálně odjet, ať si jedou svojí cestou. Jestli potřebujete pomoc, řekněte mi, chcete poradit s cestou, znám místní lesy, chcete poradit, kde je přespat? Kde je nejbližší město? Trakenája. Město, ne vesnice. Město? Tak město za Trakenájou za horama je město Duladyr. Duladyr. Přesně tak. Ukaž mi cestu, prosím. Musíte přejít přes Trakenáju. Můžete to obejít, ale bude to trvat prostě mnohem díl. Protože byste museli obejít vlastně celý hory. A stejneme ještě dneska dorazit do Trakenáje. To si nemyslím. Měli byste se zakembovat. A kde? A říkal jsi, že teda znáš místo, kde bychom mohli. Jo, tady poblíž je taková jeskyně. Je to velká jeskyně, vidíte? Vy to vlastně nevidíte, ale když půjdete tímhletím směrem, ukáže cestu. Není tam žádná cesta, ale je tam jeskýnka a tam byste si mohli podle mě schrupnout pořádně. Je to docela zakryté, takže by vám nehrozilo žádný nebezpečí, pokud uvěříte nám teda. My pojedeme, nebojte. Jsme tři, vás i víc. A myslím si, že to je ideální místo pro odpočinek. No, dobře příteli. My si to ještě promyslíme. A vy jste tam byli? Díky za rady. Vy jste přenocovali v té jeskyni? Samozřejmě. Jinak bych to neznal. Díky za rady, my už půjdeme asi zakempovat a vy samozřejmě můžete jet. Vy si užijte večer, my pojedeme dál a omlouvám se teda za podezření, které jste tu viděli. Hoši, můžeme jet. Kuraku, do raku, nahoru. Chlapi naskáčou a ten jeden velkej, nebo velký, ten střední vlastně z nich, tak jenom mrkne. Dějte se pěkně. Zase na viděnou. Čau. A bude jdu dál. Já bych nespal v té jeskyni. Ne, strašně tam nebudem určitě spát. Určitě ne. Proč ne? No protože nám ji doporučil tady nějaký random. A úplně jednoduše by se mohl v noci vrátit. No a kde chceš kempovat? Já najdeme nějaký jiný místo. Spal někde poblíž na tajničku a chtěl bych to sledovat. Jako sledovat u té jeskyně. Ale ne, jo, pojďme. Jestli se tam vrátí. Bejt u té jeskyně. Pojďme k té jeskyně, přesně.
Yes, jsem pro. My se vydáme k té jeskyni a porozhlídneme se po nějakém místě okolo toho, kde by jsme se mohli schovat a nějak tam být. On vám vlastně ukazoval přímej směr, takže nemusíte si vlastně ani házet na survival. A vteřinku. Vy teda pomalu jdete, procházíte vlastně lesem, procházíte různým roštím, praskají po vás klacky a přicházíte za takových 10 minut k jeskyni, která je vlastně nějaký kus skály. Vypadá docela mohutně. Vy jste neměli možnost to vidět, protože ten les je rozhustej. Každopádně, před váma jeskyně, co bude dělat? Ale měli bychom to udělat tak, že tam bude jeden člověk z nás, jeden z nás spát v té jeskyni a zbytek zůstane mimo. Dobře, můžu tam spát? Jo. Já? Já jsem pro. Tak super. Tak jo. Tak já se rozlídnu, jestli někde vedle té jeskyně není nějaký spot někde u stromů, kde by se dalo spát. Nejlíp nikde na druhou stranu, než jsme šli tou cestou. U té jeskyně? Před tou jeskyní je taková jakoby, dá se říct, prostě taková rovinka. Je tam, není tam vlastně žádnej pařez nebo něco takového, kdybyste tam hodili vlastně svoji látku, na který spíte, vaše spacáky, tak byste tam vyspali, podle mě. Ale my bychom se chci podívat, jestli tam je něco jako, nevím, nějaký křoví, za který bych se mohl schovat, nebo něco, aby o mě nevěděli. Hoď si na stealth. Nevýhodu. S nevýhodou? Máš na sobě armor. Tak 5. 5. Běháš tam kolem a nacházíš takový křoví, do kterého bys si myslíš, že by se mohl schovat, když tam přilejzáš, tak se cítíš schovaný a tvoje družina vidí, že vlastně tvoje barva, tvý výzbroje prosvítá tím křovím, protože to křoví není úplně, jakoby, dá se říct, tak hustý. Ale stejně to nevadí, jestli přijdou, tak přijdou v noci. A co nevadí, když jsem dobře schovaný. A v noci prostě nikoho neuvidí, kromě že oni nevidí ve tmě? Vidí půlorkové ve tmě, já nevím. Vidí půlorkové ve tmě? Vidí. Já jsem žádný půlorka za svůj život nepotkal, já nevím. Nevidí. Ork nevidí ve tmě. Dobře, jen přemýšlím. Já nevím, každopádně já si myslím, že když se každý trošku schováme a ty si tam rozděláš nějaký oheň, tak tomu stejně nebudu věnovat pozornost a budu se soustředit na tu jeskyni. Ano, přesně tak. Já bych si chtěla vylíst na nějaký strom. Jakoby s výhledem na tu jeskyni. Hoďte si někdo z vás na historii. Tak já hodím. Devět. Máš pocit, že orkové nevidí ve tmě? Hele, myslím si, že orkové nevidí ve tmě. Tak dobrý. No nevím, okej. Okej. Já mu to věřím. Děkuju. Ale když se rozmístí všichni různě, není šance, že by našli všechny, přece. Tak si jenom jedno z nás, to je super. Ale tak my o sobě budeme vědět, Krisi. No dobře. Já si myslím, že to bude v pohodě. Zkus se taky schovat. Ty si běž udělat oheň. Každopádně, kolik je tak hodin? Když koukáš nahoru, tak vidíš, že vlastně nebe se mění v oranžový a ty začínáš mít hlad, takže z toho vydedukuješ, že začíná čas večera kolem 5.-6. bych řekl. Já bych chtěl jít rozdělat ohniště do té jeskyně. Teď jsem to chtěl říct. No, přemýšlím, potřebuji pomoc. S ohništěm? Jo, já nemám čím to rozdělat. Já mám křesadlo. Já mám ohnivou střelu. Já myslím, že křesadlo to postačí. Já jdu pro nějaký dřevo. Jdu pro dřevo, sbírám dřevo v lese. A já jdu zatím stavět kamínky do kroužku, aby jsme tam udělali ohniště. Pro mě. Stavíš si kamínky do kroužku, hoď si na survival jenom. Tak to není. 6 a jestli řekl, že jsem udělal trojúhelník. Ne, postavil si vlastně ohniště. Postavil si ohniště. Děkuju. Co se trochu lek. Co máte v plánu? Já přicházím zpátky s tím dřevem. Jo, nazbíral jsem dřevo. Spíte před tou jeskyní, co dobu jste? V té jeskyni, to děláme, to ohniště. Vy jste šli do té jeskyně? Do té jeskyně. Jsem neslyšel. Ohniště do jeskyně. Okej, tak v tom případě.
ty vcházíš do té jeskyně a jak zapoluješ ten oheň, tak se já vlastně... Já ještě nezapoluju. Já jsem stavil kamínko. Tak tam stavíš teda pod tím. A já mám dřevo. Okay. Já tam přicházím teprve. Dobře, vcházíš do té jeskyně, dobře. Já taky, já. Před jeskyní. Já jdu s ním, já jdu s křesadlem. OK. Přichází, kdo bude už koně zapalovat ten oheň? Já zapaluju. Já trochu odstoupím od toho ohně. Já zapaluju oheň křesadlem. Jak zapaluješ oheň a oheň se rozáří, tak vidíš před sebou obrovský dvě nohy. A utíkám. Který jsou jakoby chodidla. Viděli jsme to všichni. Já jsem před jeskyní. Vy jste před jeskyní, takže ne. Kdo, já vím, ty jsi taky s nima v jeskyni? Já jsem přinesl dřevo. Okay. Ty přicházíš a tak koukáš na ty obrovský nohy plochý. Začínám zdrhat. Utíkáš. Zdrhám. Pouštím dřevo a zdrhám. Jde to nějak za náma nebo něco? No, furt to leží dál. Tak já tak přijdu a podívám se, viděl to, co jsem viděl já? Jo, viděl. Jak spouštíš, co? Jak zahazuješ to dřevo, tak dřevo celou tu jeskyní dělá jenom. A vyslyšíš ten... Utíkám dál. Co to bylo? Nevím, neptej se, něco velkého. Jaký obr. Utěk. Vylezu na strom. Okamžitě pryč. Hoď si na dexterity. Na atletiku. Ne, zdrháme. Kolik se dělá? Na atletiku. Mhm. Nula. Na atletiku, akrobacie, sorry. Jo, tak to 8. 8. Vylezáš nahoru. A jak slyšíš vlastně ty rány, tak se snažíš vylíst na strom, který je ku podivu docela kluský, protože tam je několik mechů. A jak vybíháš vlastně nahoru, tak ti podklouzne noha a padáš na záda a dostáváš jeden fall damage. Mm. Vy vidíte, jak Narsilia padá a chytá se za hlavu. Myslím si, že bychom měli spíš utíkat, než líst za stromy. Vracím se za ní, abych jí podal pomocnou ruku a zvedl jí. Král se noh města. Rozumím mu? Umíte někdo jazykem obrů? Ne. Nerozumím. Ne. Zatím nerozumíte. Bomba. No zdrháme, ne? No zdrháme, já... To ne tohle. Já zvedám Narseliu a utíkám pryč. Kristově běží, rychle tě zvedá, tahá, ani vlastně jako úplně... nekouká na to, jestli si vůbec si uvědomila, že vstáváš, nekouká na tvý nohy, jestli nějak odráží nebo takhle, začíná tě jakoby tahat tím směrem do toho lesa, až úplně jakoby panikaří, tak jako. Co vy zbytek teda? Všichni běžíte do těch lesů? Taky běžím, no. Utíkáte do toho lesa, který začíná být temnější a temnější. A se tě ohlídnout, jestli za náma jde ten borec. Koukáš dozadu, tak nikdo nejde. Tak já se zastavím, ale stůjte! Okay. On za náma nikdo nejde. A co to bylo? Bylo to velký docela. Hoď si na to, na survival. 20 natural. Natural 20, crit. Tak, když si vzpomínáš na svý studie, vlastně monster, a když tě to vlastně učili, tak si vzpomínáš na jednu stránku, na který si jako malý usínal, protože ta hodina vlastně byla taková dlouhá. A máš zafixováno, že víš, že tam byla podobizna tohoto obra a víš, že to je vlastně kamenný obr. Kamenný obři žijou vlastně ve skalách, hodně v takových podzemných, jakoby podzemných, jak to říct, prostě tunelech. A tam z nějakého důvodu je na povrchu. Pamatuju si ještě něco o něm? Něco, jak se chová, nebo... Víš, že jsou hodně tuzí, že byste asi neměli šanci teďka, kdybyste ho chtěli zničit. Je to prostě velký kousek, na který se ještě necítíte. A jinak zjišťuješ, že ne všichni jsou, vlastně jsou to jako víceméně docela inteligentní bytosti a ne všichni jsou, jak to říct? Zlí? Zlí. OK. Takže jsem se ptal, co to bylo. Hele, byl to kamenný obr určitě, ale jestli byl zlej, hodný, to nevím, ale každopádně je dost velký. Určitě je silný, takže si nemyslím, že máme proti němu nějakou šanci. A proč je hodně velký. Proč bychom měli chtít mít šanci? Ty chodidla vlastně byly vyšší, když jakoby byly takhle položený, tak byly vyšší než jste vy. Takže jako bylo hodně to chodidla byly velký. To si vem, jak musela být velká ta jeskyně, když měl tak velký nohy. No ale nechceme s ním pokecat, nebo?
Tak. Chceš to zkoušet? On umí nějaký náš jazyk? Já o nich nic nevím. To je pravda, on se sama super nepokecá, on umí jenom trolsky. Třeba umí nějaký. Trolsky, obrsky. Obrsky? Obrsky. Nějakým obrovským jazykem. No. No tak si tak, se pokecám. Já za ním, nejdu. Mohli by se s ním pokecat, ale ty jsi jediný, kdo aspoň něco tuší o něm, takže bychom tě měli poslat. Ale můžu jako ukazovat, jakože, ale úplně si nepokecám, že jo. Ty, Hordure, si vzpomínáš, že mu strašně smrděly nohy. Hrozně. Já už tam nejdu, víš, jak to tam smrdělo těma nohama. Se dívím, že to nesplanulo tím křesadlem. To byl smrad. Dobře, tak to beru asi jako, že ne, že už to podíváme. Každopádně, kde budeme teda kempovat. Teď by mě trochu zajímalo, proč nás tam poslali. Chtěl bych si s ním pokecat, protože proč nás tam poslali. Ale já nevím, jak si s ním chceš pokecat. Kdyby byl fakt agresivní, tak po nás jde ven, ne? No, tak možná jsme mu jenom vlezli do baráku. Ne? Jak moc velký byl ten otvor, který jsme tam šli, tam by neprolez, ne? Ten odpor byl docela velký, vlastně byl mnohem vyšší než jste vy a hoď si na survival. Osmnáct. Když přemýšlí nad tím, tak vlastně by se tam mohl dostat ven tím, že by se vyplazil. OK. No a nemohl by to prostě prorazit tu jeskyni, když je tak jako velký se. Já netuším, každopádně... Kdyby ti vlezla myš do baráku, prorazil by si zeď, aby si ji chytil? To je chytrá úloha. Každopádně. To nečekal. Každopádně. A to bylo fakt docela chytrý. Já jsem taky úplně překvapený, že tady Hordure z jakýho vypadl. To víte, mám už něco máš inteligenci, Hordure. Nula. Já tady nejsem žádná myš, ale dejme to. Každopádně by to bylo možný tak, že by si někdo z nás stoupil do toho průchodu a zavolal na něj. Ty si říkal, že chceš vždycky mluvit. Já to určitě dělat nebudu. Hele, já jsem rád, že jsem se stihnul doběhnout. Já než tam dojdu, zase nechám do tebe. No tak jo. Tak já tam jdu zpátky, ale stoupnu si jenom tak. No jak to? Na kraj úplně toho vchodu. Na kraj úplně. Jak tam vcházíš, tak na kraj. Takhle ten otvor. Já stojím tak předně. Přichází to normálním stylem v pohodě? Já zůstávám dál. Já jdu ve steltu. Ty se teda vracíš takovým... jakoby ladným krokem se vracíš a stoupáš se na kraj tý jeskyně a vlastně ten oheň furt hoří a ty vidíš furt ty nohy. Ale vidíš ty palce, jak se tak hejbou. A on stojí? A slyšíš, ne, vidíš je furt takhle opřený. A jenom slyšíš jako... To bylo něco venku. Venku, kámo. Jsem se lek. To se něco stoupli, ty vole. Já vytáhnu loutnu a začnu zpívat. Tak to radši vidím. Tohle nenaštveš ještě víc. No. Myslím, že ti bude rozumět. Pojď si na performance. Co to mám? Dvacet šest. Počkej ještě. Popiš si to, je to velmi, velmi vydařený. Je to teďka až jako magický zážitek. Ty no sám pociťuješ, že to, co teďka provedeš, bude jeden z tvých nejvíc legendárních výstupů. Já bych chtěl tleskat do rytmu. Ještě neslyšíš, že hraje. Stojí, začínáš tleskat v lese. Ty se tak zvláštně na kryse jako otočíš, protože nechápeš, proč tleská do rytmu, když tě nehraješ. Já tě hypuju, pojď. Tak ne, počkej, neruš mě. Přestanu. Vytáhnu ladně. Všechny mý pohyby jsou teď hodně ladné. Vytáhnu velice ladně svou loutnu. Dám si ji na hru. A spustím. Tu kytáru jsem koupil kvůli tobě. Víš, jak jeho nohy se začínají pohupovat do rytmu. A dal jsem za ní celý tátu v plát. Yeah. A pomalu ty nohy se přibližují k tobě. Ta dávno ještě byla ve výrobě. Až se úplně přesouvají k tobě a ty máš face to face tu obrovskou hnátu, cítíš jak smrdí a posouvá tě dozadu.
Jako on vystrčil nohu z té jeskyně. On vylejzá jakoby ven, jakoby se posouvá ven. Já takhle, já ustupuju. Jako když lezeš ze solárka nebo takový. Já ustupuju pomalu, ale hraju dál. Pomalu vidíte, jak se silujete těch nohou, ten oheň zhasnul, takže vlastně moc toho nevidíte, vidíte jenom vaším vlastně nočním viděním, protože on zhasnul vlastně těma nohama a svým tělem to světlo, tak vidíte, jak se vlastně s nohou tvoří silueta vobra, který si tak jakoby tak sedá a pomalu se přibližuje hlavou k tobě. Já udělám obrovskou hlavu. Já udělám pukrle. Takový, co je pukrle? Ten úklon takovej, ne? Jo. Jak dáš jednu nohu dozadu a takhle se pokloníš. Já trochu Ladně. Ustoupím dál. Ladně. Hodíš asi na charisma. Na, řekl bych na přesvědčování, takhle. Jo. Kde? 7. 7. Obr se na tebe podívá a řekne jenom. A cvrkne do tebe. Dostáváš jeden damage. A vidíte Arindala, jak jenom letí letem dozadu. Spadne, jeho loutna udělá zvuk. Udělej prosím zvuk, který udělá při dopadu. Loutna. To zahrálo líp, než ty hráš normálně umyslně. A tvoje louta odlítne trošku dozadu, protože jsi nečekal s tím, že by tě odcvrknul ten troll. A tam to měl. Já vytahuji jeden lektvar léčení a zrovna se napiju, protože jsem zjistil, že nemám hápka ještě od minule. OK. Napiješ se lektvaru a to lektvar... Sketchy. Jo, je to ten sketchy. Zjistíme, a je to tady. Já jsem se pustil úplně na ten kejle se vším, co to dělám, že? Zajímavý. Jsi zjistil, že nejsi tak slavnej, co? Když se nic trolové nelíbíš. Hoď si to dvakrát čtyřstěnkou plus k tomu připočti 2. To je takový ten... To je takový ten... Pyramida. Ta pyramida. Slyšel jsi to taky? Co, počkej, jednou... Dvakrát. No, mám 4-3. 4-3 plus 2. Plus 2, tak jo. Tak jsi zvýhýloval ten výpočet. To je kolik barů? Já mám ale... já mám ale maximum... Tak jsi, jestli to je víc než tvoje maximum, tak jsi zvýhýloval maximum. Jasně, no. A já mám maximum... Jo. Je to maximum nebo není? Já mám maximum 8. Jo. Tím svrknutím cítíš, že ti vlastně vyhodil rameno. Vyhodil ti rameno, takže ta bolest byla tak vlastně tak impulzivní a silná, že jsi musel dát ten lektvar a pomalu cítíš, jak se ti nahazuje zpátky. A cítíš obrovskou úlevu. Cítíš jak znovu zrozený teďka. Měl jsem jich koupit víc těch lektvarů. Třeba všechny. Jsem trochu je to v pohodě? Jo. Cítíš se v pohodě? Cítím se úplně v pohodě. Nevyrostí ocas nebo něco? Cítím se úplně krásně. Ale mám takový možná pocit, počkáme ještě chvilku, pár hodin. Ten obr není zlej. Tak to zkus ještě jednou. Nevypadá, já už k němu úplně blízko nechci, ale nevypadá zlej, vidíte, že vylezl. Možná se mu nelíbil můj úklon. A co s ním chceš dělat? Tady? Já neznám totiž jejich zvyky. Murtak. Příteli, mluvíš obecnou? Máš hlavou sem a tam. Ukazuje na jednoho z vás a takhle jakoby ukazuje na celý ten les pomalu. Murtak. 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 Co to znamená, pane odborníku na obry? Pan odborník na obry netuší, já jenom vím, že... No zkusím si vzpomenout, ale myslím si, že to... Nic mi to neříká. Hoď si na historii. 5. 5. Máš pocit, že si toto slovo naleznul ve kuchařce svojí babičky, když vařila. Já vím, že to bude znít zvláštně. Já vám to jako nechci úplně říkat. Ale když moje babička vařila, tak měla kuchařku. A nic jako murtak tam bylo. Ale s čím to zkusím? Já ukážu na mýho kolegu. Murtak. Murtak? Tahá k tobě ruchu a zvedá tě vlastně za límec a takhle tě zvedá do vzduchu. Vidíte přítele, který vylejzá do vzduchu a klepou se morovi. Murtak. Jde to zahrát, Artinale. Arintale. Já bych to použít světlo. Trošku panikařím. Osvětím svoje nátepníky. Mhm. A zakřičím iluzí Murtak
Murta? A budu při tom kývat hlavou jako žena. Co se teďka snažíš udělat? Jakože murtak, ne? Prostě. Proč používáš iluzi? Abych to byl nahlas, ten zvuk. Jo, to jsou kejkla, ne? Nahlas. To ne, to můžu použít i přes iluzi. OK, OK. Takže zesiluješ svůj hlas. Zesiluješ svůj hlas. OK. Přes celý les slyšíš tvým hlasem. Murtak. A kroutím hlavou. Obr drží vašeho přítele a kouká zmateně do stran. Murtak? Ale proto jsem se osvítil, aby mě viděl. A kouká teda na tebe. Že jsi nevěděl, že používáš dvě kouzla najednou. Pouští vašeho přítele. Dostáváš 4 fall damage. To... Padáš na prdela, máš pocit, že máš hrozně moc naraženou kostrč. A přibližuje se k tobě a ukazuje na tebe jeho obrovský velký prst, který má obrovský dlouhý smradlavý nechty. Murtak. A já kroutím hlavou a dělám ještě takhle křížtěma na tepníkama. Zvedá se do výšky, stoupá si, vidíte, že je obrovský, podívá se k nebi, chvilku tam kouká vlastně, pak se podívá na vás a řekne jenom. Tak kde nás nosíš? Začne zpátky víc do té svojí jeskyně. Já se podívám na orientál, říkám, nemáš záč. Kámo, vůbec to nechápu. Ale fakt jsem přesvědčený o tom, že byl dobrý. Akorát jsem skoro mrtvej. Hele, já si myslím, že bychom to tady někde měli utábořit. Já se. Taky. Vedle v blízkosti se nemusíme bát, on po nás nepůjde. Třeba zítra, až dojdem do Trakenai, tak se na něj můžeme poptat, protože podle mě o něm tam někdo musí vědět. No, to je pravda. A já mezi tím teda vypím další lektvar. A už nemám žádnej. Ok, jdeš si. Zahážu dvakrát. No, zase 7 plus 2, prostě full mám. Full. Tvoje prdele, když tě strašně bolela z toho pádu, tak cítíš, že se vlastně... Máš prostě velkou úlevu v prdeli teďka. Kámo, what the fuck? Protože jsi měl tu kostrž naraženou, ne? Velkou úlevu v prdeli. OK. Pojď, zahraj to. Zahraj to. Au. To je úleva. Ulevilo se ti? Mhm. Ulevilo se mi. Dobře, já vám nehodlám dělat... Jak zalejzá ani jeho nohy, já to ani nebudu říkat. Já to ani nebudu říkat. Co máte v plánu, co budete dělat? Jdeme se utábořit někam. Docela tomu jako rychle věříš těm lektvarům na to, že před chvilkou... Už jsem do sebe narval váře. Kdybych to neudal, tak jsem mrtvej, ale... Takže jako... Kdybych takhle zemřel. Já bych se k ní utábořil před tou jeskyní. Cože? Že bych se k ní utábořil před tou jeskyňkou. Jo? Já by... No, bych šel nevím, trošku úplně. Dál. Kousek dál aspoň kousek dál. Co zkusit ten původní plán, že se tady zase schováme? Já tam měl dobrý křoví, jestli se tam chcete někdo schovat. Myslíte křoví, kde ti šlo vidět? Mně přišlo, že ne. Dobře. Tak já jdu do svýho křoví. Já hledám nějaký strom, pod který bych si mohl lehnout. A já na ten, na který bych mohla vylíct. Nechci ležet na mítině. Víš, ten, no, tam je hromada stromů, na který bys teoreticky mohla vylíst, jde o to, jestli ti to povede. Koukáš na ten strom, na kterém se minule spadla a cítíš k němu obrovskou nenávist. Tak do něj dám pěstí. Dala si pěstí do stromu. A pak na něj chci vylíst. A cítíš, že jsi ti zlomili prsty, protože dala obrovskou pěst do stromu. Dostala si 2 damage. To jsem dala takovou ránu. No jo, tak pěstí do stromu, to bolí. A tak já nemám ale takovou sílu. To je no, dej si pěst do stromu nebo jasně. Já se podívám na Rintala a říkám, 2 damage. S tímhle mi test cestujem? Já furt nevím ani, co je zač. To? Já vůbec nechápu, jak se k nám připojila vlastně. Cítíš obrovskou bolest v ruce. Tak pokud se jí nepodaří vlastně ten strom, tak si ji zeptáme. Jsi v pořádku? Jo. A proč máčíš do stromu? Protože mě naštval ten strom. Takže když ti naštveme, tak nás tím budeš mlátit? To je poetický. Protože já většinou nemám problém poetice moc vylíct na strom. A tentokrát se mi to nepovedlo, takže... Zkus to znova. Mě to pak chceš, vytočilo. Tak můžeš zlomit další prsty. Ne, znovu to zkoušet nebudu, ale chci vylíst na ten strom. Hoď se s čistěnkou. Proč zase leze na strom? Já nevím. 20
plus 6, takže 26. 20, když tě bolí jako hrozně moc ruka, tak máš pocit, že jsi to tomu stromu nandala a konečně si vylezla nahoru. Začni tleskat. Vidíš, vidíš, že tam je taková větší větev, kde by ses mohla jakoby teoreticky vlastně sednout. Já se nechápavě dívám na tebe, protože nechápu, co máš furt s tím lezením na stromy. Co máš s tím lezením na stromy? Tak tam se líp schovám. Já se dostanu svoji dečku toho stromu a... Tam si sednu. Když se tam cítí bezpečně, tak ať si tam leze, viď? Já tam moc nevylezu. Mít větší výhled, ne? To ne, no. No tak jo, tak můžeš držet hlídku v tom případě. No, já s tím nemám problém, taky jsem to měla v plánu. No skvěle. Tak já se nenu nějaký fajný strom. Takže ty si leháš ke stromu, vidíš tam jeden větší strom, ke kterému si leháš. Rozdělávám tam... si... deku. Deku? Já bych se chtěl najíst během toho, co tam sedí opřený o tom strom. Co budeš jíst? Máš jídlo svoje? Mám zásoby na 10 dní, tak si dám jednu tu zásobu. Mm-hmm. Co baštíš? Hele, tak nějak lovím, co tam mám a vytahuju jablko, kus králíka a to je všechno. Tak se tak opřu a pochutnávám se na tom spokojený. Pochutnáš si ve tmě. Tak asi máme všichni hlad, co? Mm-hmm. Já si taky vytáhnu jedno svoje jídlo, dám si... Takovou klobásu tam mám. Vy jste teda všichni baštíte. Já taky si dávám, no. Tak a řekněte mi, kdo všichni baštíte, baštít vlastně vaše jídlo, který máte na cesty. Někdo z vás má sušený maso a tak dále. A řekněte mi, co máte teďka v plánu, jak bude probíhat ta noc. Já se přesunu k tomu svým křovíku, za kterým si rozložím svoji deku. Tam se. Ale nechcete si nějak rozdělit nějakou hlídku nebo něco? Chcete jenom... No, kolegyně drží hlídku. My jsme neměli zapomenout, drží hlídku. Jo? Jo. Ale pořád bychom neměli zapomenout, že nás sem poslali ty divný chlápci od toho, vrátit. Takže... Ty si podle mě už teď myslíš, že jsme mrtví. Jestli nás sem neposlali, že si myslíš, že tady to... Nevím, co? Že by nás zabil a oni si přijeli potom pro ty věci. Já nevím, prostě zdali jsme nějaký divný, já bych to nějak radši chtěl ohlídat. Jenom pro jistotu. Neměli bychom ani zapomínat. Takže ty si bereš první hlídku, jo? Jo, jo. A já spím pod tím stromem přesně, kde drží hlídku. Nebo tam si rozdělávám tu deku, tam si lehnu. Bys si vezmu druhou hlídku. Já se chci ještě to zeptat k tomu mýmu nočnímu vidění. Vidím teda infračervený teplo, nebo ne? Ne, vidíš normálně všichni ostatní. Vidím normálně. Jsem říkal. Ty zvládneš celou noc? Narselio? No, mně stačí 4 hodinky takového tranzu. No někdy by měl během těch 4 hodin nějakýho tranzu a třeba klídat, jo? Třeba ty. To byste mohli. Se tomu hodíš. Tak tě pak zbuď. No, dobrý. Hoďte si v oba 20 stěnkou. 10. 13. Vy si teda leháte na svá místa, jdete spát a kdo má první hlídku? Já. Během první hlídky, kdy ty koukáš vlastně, tak nevidíš nic zajímavého, noc vypadá vypadá klasicky, klidná, probíhá kolem pár zvířat, zaslyšela se třeba ježka, který chodil kolem vás, počmuchával, ale rychle utekl a pomalu k tobě přichází Hordur, kterýmu se sice nechce spát, ne hovno, on se nemůže zbudit sám, ty víš, že ti končí směna. Tak co? Můžu po něm hodit šišku, protože jsem na tom stromě. Hoď si, 20 stěnkou na trefu. 6. 6, hazíš šišku a ta šiška letí úplně někam pryč. Jaj. No tak... Mikrofon. Slezu asi teda dolů, no, zbudím ho. Nechci řvát, totiž abych nepřilákala nějaký. Slezáš dolů, přicházíš k Hordurovi, Hordur leží... tak rozvalený, že mu vlastně kouká celý pupek. Chrápe docela nahlas. Tak já ho chytnu jakoby takhle za to, co máš. Brnění. Tak za to brnění takhle ho chytnu a takhle začnu s tím klepat, aby se zbudil. Co je? Máš hlídku. Stavej. Nemohla nějak třeba ohladit nebo něco, nějak mě normálně zbudit. Tohle to je efektivní. Si s tebou ještě teď to vyřídím. Dobrý, no. Tak asi sednu a budu koukat takhle za tím křovem. sedíš, koukáš za tím křovem, hoď si na stealth. S nevýhodou. Kamo, mám minus na stealth, ještě mám s nevýhodou.
8. 8. Zalezáš zpátky do svého křoví, když tě vlastně přátelé varovali, že to křoví není úplně jako jistý na schování se, ale zalezáš tam úplně stejně. Myslíš si, že nejseš vidět, ale kdyby lidi na tebe koukali, tak jdeš vidět. Já jsem si taky ještě někam schovala, protože jsem jenom slezla dolů. A taky do nějakého křoví, už nechci jít na strom. OK, vlez si do křoví nějakýho, no. Já nevím, proč to točíš spát v křoví, co mám je. Lezeš do křoví. Abych nebyla vidět, no. Dobře. Dobrý křoví. Tak, noc. Co myslíš? Noc se mění v ráno a ty jsi usnul. Jsi usnul, ale tak jakože napůl. A vidíš, že před tebou se objevuje obrovská silueta obra a pomalu tě zvedá. Hej, stávejte. Vy všichni se probouzíte. Haló? A ty máš strašný pocit toho, že se ti potřebuje na záchod. Máš pocit, že v tvým břichu je obrovský rodeo a potřebuješ extrémně na velkou. Tak nejbližší křoví a jdeme na věc rovnou. Vylej tam z křoví. Nabíháš do křoví. Ale ne do jiného, ne do toho stejného. Hoď si 20 stěnkou. Na perception. Já to mám v deku. Kolik? Tři. Nabíháš do křoví, kde leží Narcelia. Hej, ne. Hej, to ne. Teď jsme se zbudili všichni, ne? No, Narcelia tam furt je? Nabíháš tam? Slyšíte? Strašný zvuky, který se ozývají po celém lese. Narcelio, tvůj přítel ti teďka posral nohy. Posral mi nohy. A ty se sedíš extrémně vyčerpaná. Ty máš... ty narce dobře jsi spala v křoví. V křoví lidi nespí. Máš... nevýhodu na všechny ability checks, ale to máš vlastně... To mám tak jako tak. No. Ve tmě to máš teďka taky. Protože jsi unavená, jsi nevyspalá. A ty, Adis, máš nevýhodu na všechny ability checks. Tvoje rychlost je na půlku. A máš nevýhodu i na všechny útoky a saving throws. Protože ti strašně bolí břicho a budeš si muset podskáknout na celý den. Dokud se nevyléčíš. Haló? Vy vidíte obra, který drží Hordura v ruce. Já se provozuji, rozkoukám. Já jsem indisponován. Ještě jednou? Já jsem indisponován, já nemůžu. Já na někoho říkám, Murtak! A ukazuju, že ne? Obr se podívá dopředu, vezmu velkou svou ruku a udělá. Kámo! Asi ti říká, že máme jít pryč, podle mě. Hodí tě na zem? Stáváš 4 full damage. Všichni máte teda teďka jakoby obnovený svoje zdraví, všechny svoje kouzla a tak dále. Protože HPčka se obnovujou. Jo, velkým odpočinkem se obnovují HPčka. Tak proč jsem si dával tyhle? Ty padáš na prdel. Máš stejnou bolest prdele, jako měl Adis, jako měl Hrntel. Au. A co budete dělat? Obrna vás kouká, nevypadá to, že by na vás útočil, ale spíš vás jakoby... vyhání. Jdeme pryč už. No, jdeme určitě pryč, jdeme pryč. Vy utíkáte. Jdeme skrz ten les. Utíkáte do hlubokého lesa zpátky a my si teďka dáme pauzu. Tak, máme za sebou pauzu a skončili jsme, my to vlastně slyšíte hnedka u sebe, skončili jsme tak, že družinu vyhodil obr ze svého rajónu a Narcelia má bláto na nohách a Narcelia nebo Narcelia? Bláto na nohách. To je zamí. Bláto na nohách. Cenzura. A Rental má žaludeční problémy. Vy teďka běžíte lesem. Nejseš na tyhle brácho, stačí, říkám, žaludeční problémy. Roleplay, jo. Vy teda běžíte lesem a hrajte, popisujte, co budete dělat, kam jdete. A tak. Já jsem dostal už udýchaný, nechcem zastavit. Běží za náma? Já se ohlídnu. Běží za náma? Ne. Neběží. Můžu zpomalit, ne? Takže ne. Klidu. No. Je mi teda trochu blbě, takže musíme trochu snížit tempo. A co se ti děje? Mám sračku. Pip.
Jedno kam. Máš pip? Co to je? Mám střevní potíže. Tak počkej, já to zkusím. Arentale, já si myslím, že bys mi měl umýt nohy. Podívej se, co jsi udělal. No to se rád podívám. Dělej. No. Já na to nemám žaludek, určitě ne teď. Nehrom, no já nemám celé. Zase žaludek na to mít celý nohy od bláta. Musíme najít nějaký potok a tam budeš brodit, dokud se to nesmé. Jinak nevidím jinou cestu. Tak tam byla ta řeka, ne, kousek odsaď. No. To nebylo takový kousek, ne? Bylo docela daleko, ne? Bylo nějakou dobu, no, řekl bych, že to bylo prostě minimálně třeba nějakých 15 no, minut třeba. To musíš prostě otřít o nějaký mech, to je v pohodě. Bych to neotřela od tebe. Tak já jsem úplně bezbranej, že jo? Já byl to, co starý. Sundávám boty a otíráme o Arentala. Ne. Jo. Můžu já bránit. Arental, nemůžeš. Hoď si na stealth. Hej, to myslím, že vážně. 10. Skryla ses. Když Arental jakoby šel směrem dál, tak jsi zpomalila vlastně svoje tempo. Přikačila ses za ním. A jelikož máš jakoby sneak attack, tak hovno, který si vlastně chtěla rozetřít o jeho kazajku, je teďka rozetřený dvojnásobně. Máš to po celých zádech, ale úplně o tom nevíš. Hej, to je vtip, to si děláš prd. Hej, tady něco začíná smrdět. Cítím se strašně dobře teďka. Já mezi tím, co oni se tam dohadujou, tak odstoupím kousek a vytáhnu si svoji modlitební knížku. Mhm. A chtěl bych se začít modlit a připravit si kouzla na ten den. Mm-hmm. A když mám ty dva sloty, tak dvě kouzla prostě. Jo, že se připrav podle sebe, to mi nemusí říkat tady. Nemusím říkat? Ne, jen spíš provit tu modlitbu. No, když vidím, že každý tady něco dělá, někdo tady někoho něco utírá, někdo se modlí, tak já bych si chtěl vytáhnout svoji bylinkářskou soupravu. Mm-hmm. A chtěl bych udělat něco na žaludek. Něco na žaludek, tak si hoď na bylinkářskou soupravu. Přes medicine nebo? Řekněme. 21. Běháš po lese, zatímco Hordur přichází kam, co jdeš dělat? Jak to jdeš províst? Já jdu tam k nějakému stranu, tam oni se otírají o sebe, tak jdu bokem, pokleknu na jedno koleno, vytáhnu si tu knížku a začnu číst nějakou tu trpaslickou modlitbu. Ty věří v jakého boha? Moradin. Muradina, jak se vlastně modlíš ke svým bohovi, tak slyšíš zvuky kladiv, který vlastně mlátěj o kovadlinu a slyšíš v trpasličině vlastně slova, které tě uklidňují, dodávají ti sebevědomí velmi velký a trošku tě kárají, ale vlastně i docela chválí. Ty zatím tam běháš kolem, vidíš, jak se tam trpaslík modlí, jak Narsilia tam otírá své boty a Arental a jeho ego si nevšímají toho, co se děje. Ne, to byla velmi rychlá situace, toho si nevšim. A ty tam běháš po tom lese a nacházíš pár takových kytiček, na který si vzpomínáš, že když jsi byl mladší, tak ti to dávala ta sama babička, která měla tu kuchařku, tak ti to dávala právě na žaludeční problémy, který si měl, když si jedl hodně sladký. Tak já si to začnu něco kuchtit. Já se jdu podívat, co tam kuchtíš. Co tam kuchtíš, prosím tě? Ty umíš vařit. Asi tak rozumíš, že tady něco smrdí. Já taky něco cítím. Prosím tě, otoč se, tady něco kape z tebe. Okay, táčím se. Otoč se zpátky, prosím. Měl bys najít řeku. Řeku určitě. Vysvětli. No. Myslím si, že jsi pro mě do něčeho spadla asi, ale je to tam nějaký, takže jsi pro mě někde sklouzl nějakým bahnem, bych řekl. A to bahno smrdí. A mám to na zádech. Máš to po celých zádech. OK, takže si sundávám svou koženou vestu. Prohlížím si svou koženou vestu. A znechuceně se dívám na ten výtvor, co mám na zádech. Co to má být? Nechápu, jak se to tam dostalo. Já se podívám na Arintala, jen tak s úsměvem mu zamávám.
No, dobře. Aby podařilo se mi něco to byla... udělat? Opravdu. Podařilo. Máš flakon sirupu. Bomba. Ty máš něco s tím žaludkem, že? Hmm. Hele. Ale jsme začali spatně z začátku. Tak zkus tohle. Podávám mu ten flakon. Je to na žaludek. OK. Podle mě ti to pomůže. OK, budu ti věřit. Beru sirup a vypiju ho do dna. Sirup, který si teďka dáváš, je docela hořkej, pálí tě na rtech a... Fuj, to je hnusný. Cítíš, jak Bolečka takový... říkala. Hodně takový tuhej likvid ti slejzá vlastně do dutin. A... Zatím necítíš žádnou úlevu, ale... Důvěřuješ svýmu příteli, protože... vypadá, že ví, co říká. Recept mý babičky. Nebo vlastně důvěřuj si mu, jak chceš. A kdy to bude fungovat? Podle mě poznáš, až nebudeš běhat na záchod. Okay. No, vydáme se do Trakenáji. Vydáme, ale já prvně beru svou koženou vestu a hledám nejbližší mech, něco, co vypadá měkce a že to pohltí nějaký bordel. Nacházíš hromadu mechů vlastně, který... A očišťuju to tam, drhnu to úplně ze všech sil. Vy ostatní děláte něco? Já jenom pozoruju, jak to tam drhne. Otočím se na Krise. Já jsem tam nechal tu deku. Já taky. Já taky. Ostatně jste si je vzali? Ne, ale já ji tam nemám taky, brácho. Já ji nemám. Já nemám deku. No tak se potupně vrátíme zpátky, no. Když se tam vrátíme. Nekoupíme pak nový a ho nechci provokovat. Já si myslím, že deka asi nebude, tak dá asi nebude. Koupíme nový deky? Jo, je blbě pořád. Tak pokud tak se vydáme na cestu do Trakenáje a zkusíme tam sehnat nový deky. Jak se mi podařilo očistit tu kazajku? V pohodě. Bestu. Vypadá jako nová, ale zápach není úplně super. No, budu muset najít nějakou pradlenu. Do té doby máš urychleně nevýhodu na charizmaček. Mm-hmm. Já si myslím, že předtím ti to slušelo víc. Ty na mě vůbec nemluv. Tebe se zbavím v první vesnici. Jak si takhle povídáte, už máte namířeno zpátky na cestu, tak před váma je dlouhá cesta a vy se vydáváte směrem do Trakenáji. Cestou narazí, jako moc nenarážíte na nic zajímavého, je to velký, hluboký les a až se dostanete na takové místo, kde slyšíte vodopád. Slyšíš to? Voda? Já se potřebuji umýt. Extrémně dlouho jsem se nemyl, smrdím a vy smrdíte taky, extrémně všichni. Ty mi říkáš, že já smrdím? Smrdíš hrozně. Jo, ale ne. Nesmrdíš ne, tolik, jak ten bláznivý poslík. Dohadujte se, ale jdeme směrem k tomu vodopádu. Jdeme k vodopádu. Tak jdeme. Přicházíte vlastně a vidíte, že to je řeka, která vlastně se mění ve vodopád, který míří dolů. Když přicházíte k tomu vodopádu, koukáte dolů, tak vidíte hromadu mrtvých těl, které jsou vlastně naházený pod tím vodopádem. Tady se asi a my jsme jako nahoře. Jste nahoře. Okay. To je vlastně taková skalka. Dole je hromada těl. A je tam, když se na to podívám, je to jako nějaký jezírko, nebo? Je to taková řeka, kdyby se tam chtěl vykoupat, tak by to asi šlo, protože není vlastně tak hluboká. Hmm. Kdyby tam vlastně vlezl, tak je nad tvoje pod tvojí kolena takový. Nic tak já se bez dlouhého rozmýšlení vyslíkám do trenek a jdu se vykoupat. A extrémně se to užívám. Hážu vlasama. Všichni z reklamy na přesně tak nejmenovaný šampon. Vy všichni wow koukáte na wow. Vypadá to, jak kdyby měl pocit, že žije ve slow motionu teďka, jak hážu těma vlasama. A ještě teda, jak jsem u toho, tak beru tu svou poženou vestu a jemně s citem s pomocí nějakých listů nebo nějaký trávy, kterou najdu kolem, jestli tam je, tak si to snažím ještě vyčistit, dočistit ty záda. Vyčistíš to a vesta, jelikož je z takového nekožená, viď? Yes. Tak vlastně ta voda po ní stéká, není to tak, že by byla nasáklá tou vodou. A je to furt očištění, je to očištění vodou, ten zápach není úplně pryč, ale cítíš, že pomalu slábne. Já se každopádně taky sundám brnění a přidám se jenom, tak ale na chviličku k němu a jdu se taky smočit, ale nebudu tam moc dlouho, chci jít rychle ven. Tak se vykoupete, jo?
Já bych se chtěl taky vykoupat, ale šel bych trochu před něj, aby neplavali za mnou to bláto. Kamu? To bláto je jako odplavaný, protože on už to vlastně čistil tím mechem. Tohle bylo už spíš takový udělaný. Trochu. Každopádně Arintel má teďka, když je ve vodě, smrčit. Pocit, že jeho žaludek zase zlobí. Vždyť jsem měl ten syrup tvůj, je mi zase blbě. Ale teraz jdu ven. Prostě dej ven z vody. A já jdu taky ven z vody. Víte, jak trpaslík Hordura za ním plešatý muž utíká rychle zpátky na svoje místo k oblečení. A jdu si oblíknout zase brnění. A já to na férovku jsem ve vodě, že? Teče pryč voda, tak... OK, vlastně... Zjistíš to, jo? No, nebudem popisovat, co kam lede, ale chudáci mrtvoli dole. Ej, toto... Ježiš. Ej, toto je... Já takhle na to koukám, jak to odtejká a říkám si... A říkám si... To tamto má ráda mrtvý tělo, ty vole. Už ty mrtvoli jít prolinat nechci. Šel bych zpátky na cestu do Trakenai. Já jsem pro. Jdem. Mi blbě, ale musíme jít trochu pomalu. Protože mě bolí břicho furt. Tam mě jdi trošku s odstupem, prosím. Umytý. Já jsem umytej. Umytý. No, jak dlouho. Honavý a načechraný. Jdete zpátky na cestu. Cesta trvá o trošku díl, protože Arintel nabíhá sem a tam za každý druhý strom, aby se vypráznil. Cítí se hodně zesláblý a unavený. Po cestě hodněkrát potřebuješ zpomalit a zastavit. A vy se konečně dostáváte ven z lesa a před váma nacházíte vlastně několik rolníků, který tahají kamení, nacházíte dřevorubce, který zpracovávají dřevo a takhle jakoby dál vidíte malinkou vesnici, která se rozrůstá na začátku kopce až nahoru na kopec, který se mění v takovou malinkou horu. Za tím kopcem, za tím městem je obrovská hora. Vítejte v Trakenai. Myslím si, že jsme tady. OK, to asi bude ono. Akorát, jak jsme daleko, jak jsou ti dřevorubci daleko od toho města? Řekl bych, že tak 500 metrů od toho města jste. Ještě to nějakou dobu potrvá, než se dostanete do toho města, není to úplně, že byste byl za rohem, ale jde vidět, že prostě ty obyvatelé, rolníci a takhle pracujou, aby vlastně přispěli komunitě. Pokračujeme, ne? Asi normálně pokračujeme. Pokračujeme. K vám přichází, nebo s vaším směrem přichází člověk, který vypadá strhaně, má loutnu a kouká přímo na Arintela. Říká, přátelé, dobrý den, musím se vás zeptat, narazili jste náhodou na mého přítele, Ulelfa Barda? Ne, nejseš to ty. Mé jméno je Tael a byli jsme dva a můj přítel, vypadá to, že všichni mi tvrdí, že se na mě vykašlal. Ale my jsme spolu cestovali už několik měsíců takhle a hráli jsme po vesnicích a městech. A to je poprvé, kdy jsem ho vlastně ztratil na déle než pár minut. Bohužel přítele už nemůžu najít. A ty jsi taky Bart? Jsem taky Bart. Tebe od někač znám. Samozřejmě, že mě znáš. Nemůžu si vzpomenout, ale máš pěknou loutu, příteli. Díky, příteli. Určitě si najdu hezkou hospůdku v téhle vesnici. Zahraju tady, můžeš přijít, poslechnout mé písně. Já bohužel půjdu dál, protože potřebuji najít svého přítele, možná v lesích nebo ve vesnici, která vlastně je za lesem, odkud jste asi vy přišli. Každopádně vás musím varovat, místní obyvatelstvo se zdá být milé, dokud nepřekročíte hranice vesnice. No, hradby vesnice. Vidíte ty palisády vzadu? Lidé se tam mění. To už jsme slyšeli víckrát. Co to jako znamená? Přítele, když říkáš, že tam lidi mění. Nedokážu to úplně pochopit, avšak ty lidé jsou velmi, velmi, velmi nepříjemní. Z nějakého důvodu nemají rádi cizince, hodně, hodně takové. Jsou takový tajnustkáři. A právě já i můj přítel jsme byli hodně otevření a hodně
znáš nás, bardy, charizmatičtí a snažili jsme se jako tady přítel vydělat naším vlastně uměním. A i když to vypadalo, že v hospodě vlastně o nás měli zájem, tak jakmile jsme přestali hrát, tak jakoby měli, jakoby nám dávali náznaky, vypadněte z našeho města. Jakmile jsme se ptali na nějakou historii města, nikdo nám nic nechtěl říct. Tady sice lidé před palisádama vypadají hodně přítulní, nebo ne přítulní, to zas bych nechtěl takhle přehánět. Já vidím, že se směješ, příteli. Avšak říkám, jakmile lezu za ty své palisády, tak jakoby mění se, no. No. Rozumím tomu, že prostě cizí si do domu nepouštějí, takže asi nechtějí, aby je lidi otravovali. Zvlášť v těchto krušných časech, kdy si myslím, že nás bardy lidi potřebují nejvíc. Právě proto s sebou mám na svých cestách, kde hraju a cestuju od města k městu, tak právě proto mám tady tuhle trojici, aby mě chránila. Doporučuji to sami. Vypadáte schopní velmi. Kdybyste náhodou nalezli mýho přítele, tak... Jak se jmenuje ten tvůj přítel? Zilinor. Je to půlelf, má blonďaté vlasy, většinou v takovém copu spojeným dolů a hraje na bubínek, občasně doprovází na foukací harmoniku, kterou má po svém otci. Jo, zajímavý vynález za to foukací harmonika, moc tomu ještě nerozumím, avšak příteli, mohl by si vypnout to upozornění, už mě to sere. Co chtěl říct, že dáme pauzu, kam z toho zapnul. Až si přestane tady váš kolega pískat během mé řeči. Já jsem se vás ani nezeptal na jména, jakže se jmenujete, váš přítel Arental už říkal, a vy, Parto? Já jsem Chris a podávám mu ruku. Ahoj, těší mě. Já jsem Hordur. Já jsem Tael. A ty, slečno? Pomalu podám ruku, tak spod kapot se na něj podívám. Já s tebe nemám strach, nemám Narcelia. Žádné předsudky. Budeš to mít těžké v tomto světě. Je mi to úplně jasné. Doufám, že... Ty cestuješ do Lolaily? Moje cesta nemá žádné konce. Hledám teď svého přítele, avšak snažili jsme se prostě projít svět a dávat lidem radost. No, takže... míříš tím směrem? Ano, mířím. Jsme přišli. Mířím na k bitevnímu poli, myslím si, že tam lidi potřebují rozveselit. Co si o tom myslíte? Vy o tam teď přicházíte. Můžete mi poradit, jak třeba přežít tuto cestu? Narazili jste na něco podezřelého nebo tak? Možná bych se nejdřív podívala k vodopádům. Tam bych začala vaše hledání po příteli. Co je u vodopádů? No. Hodně lidí tam chodí na procházky a tak, tak... Ale nekoupal bych se v tom jezeře. Já klidně. Dobře, půjdu se podívat. A co myslíte, že bych tam našel svého přítele? To je nějaký koupák, nebo? Skoro. No. Je pravda, že jsem se dlouho nekoupal v tomto městě. Jsi docela sympatický. Je taky podobný. Prosím tě to, ale chci se zeptat. Zná se tak... Ano, Chrissy? Chci se to říct. Povídej, Chrissy. Děkuji. Zná se tady každý s každým v téhle vesnici? Je to ne úplně velká vesnice. Vesnice je trošku větší než... Je trošku bohatší než normální vesnice. Lidé se tu znají mezi sebou, navzájem se respektujou. Občas to vypadá, že se někteří nemají v lásce, ale chovají k sobě velký respekt. A co bys potřeboval přímo vědět? Jestli nám dají zaměstnání. Dají nám peníze za hraní. Myslím si... Otázka je, jestli budu tento večer chtít barda dalšího, v tom případě bych se když bál. Když jsem to já? Já bych ti řekl, neopouštěj své přátele. Mohl by si dopadnout jako můj přítel, buď se ztratit, nebo nechci mluvit. Kamaráde, já mám ochranku. Já ti rozumím, právě říkám, zůstaň s nima, vypadají jako hezký kolektiv. A co byste potřebovali dalšího vědět ještě? Mimochodem. No, ty si chtěl něco říct, no, povídej. Když seš takhle na těch cestách, neslyšel jsi někdy slovo Muktar? Murtar? Murtak. Neslyšel jsi slovo Murtak? Slyšel jsem slovo Murdak.
Co to znamená Mordňák? To možná bude ono. To bude asi ono. To je půl orkské jméno. Orkské jméno říkáš? Nebude to někdo z toho vozu? No, to bude někdo z toho vozu. Je tu žena, která schání práci, nebo práci, ona neschání práci, ona by pro vás měla možná práci. A právě jí se ztratili synové, tak jeden z nich byl Mordňák. Myslím si, že ty další jména byly dost podobná. A ta jména byla podobná. Kde tuhle ženu najdeme? Ve městě, upřímně, já sám nevím, kde ta žena je, protože já s ní nemluvím. Ve vesnici myslíš, tady? Pardon, ve vesnici, omlouvám se. Mám to pomatené z toho cestování. Avšak říkám, jedna žena tam na nástěnku nalepila to, že se jí ztratili synové, tak by potřebovala je najít. Tak možná ona bude vědět, kdo je Mordňák. Náhodou, proč by ho hledal obr? Nevím. To je zajímavá otázka, takovou mi nikdo nepoložil ještě, příteli, ale rozumím, co říkal, dobrý, rozumím, že trpasličí humor je něco, s čemu já ještě moc nerozumím. Já tomu taky nerozumím. Vtípek. Zahraje na loutnu akord. No tak, my asi půjdeme a hodně štěstí v hledání tvýho přítele. Doufám, že se ještě někdy uvidíme. Také třeba na koncertě, příteli. Třeba na koncertě, třeba si někdy zahrajeme spolu. Jak teda vám mám říkat, Arintel a spol? Ještě na tom pracujem. Ne. Ještě na tom pracujem. My dobře. Ti dáme vědět. Arintale, stačí jenom Arintal. Kolego, cením si tvé tvorby. Tvé jméno si napíšu, vytáhne si takhle deníček svůj Arintal. Doufám, že se uvidíme. Je milé, no, je fajn najít někoho milého takhle v tomhletom světě a já jdu přímo za nosem na ten koupák teda. Mějte se hezky. Ahoj. Či ale nepřespávej v jeskyních, jo? Dobře. Užij si to. Šťastnou cestu. Děkuji, mějte se. Vidíte, jak jenom odchází a vidíte ho záda a on mává, i když na vás přímo nekouká. Hledá barda, půl elfa. To skoro zní, jako by hledal mě. Ale říkal, že nehledá tebe. Já mám jednu otázku. No jo, no. Mordňák. Nemyslel jsi, že je všechno o tobě. Mordňák je jméno půl orka. Ano. Jo, a my jsme potkali... No, to ten z toho vozu. Jo. A proč to měla tvoje babička... Kuchařce. Hele... Jak říkám, já jsem něco takového slyšel. Já byť tebou, tak už bych ten sirup nepil. Nevím, z čeho, že ho to mohlo být. Já bych se ho vypil. Já jsem to vypil, chlape, co jsi mi do toho namíchal. Ty si uvědomuješ, že jsi teďka poslední dvě hodiny nebyl na záchodě. Co jsi do toho namíchal, ne? Ironicky. Funguje to. No, babička. Babička. Mordňák. Mm-hmm. To je jasné. Tak ten Mordňák byl babičky nějaký. Přítel? Okay. Já nevím, co jsem slyšel, jenom vím, že tam byl kuchářka, byl tam Mordňák. Takže zrovna do kuchářky. Ale nebyla by to nejdivnější věc, co se nám stala. No. Zajímavé. Měli bychom to nějak, teď mě to fakt zajímá, co to jako je. Můžeme se zkusit poptat ještě tady, ale nevím, jestli no, tady něco zjistíme. Tady to nemá smysl, pojďme rovnou za tou ženou. Jo, jsme jo, se poptávali tady. No, ale to je v trak, to je v tom, ne? No, vesnici. To je 500 metrů. No a tak jsem to myslel, že bych šel rovnou do té vesnice. A jdi z GPS. Souhlasím. A jak tam jakoby vejdem, když víme, že tam nebudeme úplně vítaný? No, vejdu já, budu se usmívat a vy budete dělat jako, že neexistujete. No, perfektní plán, to určitě vyjde. To bude fungovat. Zahraj něco, jak tam vejdeš, ať to má jako... To bych mohl. Raz. A nechceme prostě tam přijít a říct, že prostě víme, kde jsou ty synové? Podle mě budou znát všichni, tak prostě přijím za první a říkám, hele. My nevíme. Ale my to nevíme. U nás ne. Vyšupou ještě než cokoliv. Teď nevíme, jestli to bylo oni. No, tak je to třeba na 90%. Jdem za tou ženou. Jdem. Jo, no. Jdeme. Jdete po cestě. A pomalu musíte vstoupit sebevědomě, chápeš? Pomalu přicházíte vlastně k prvním domkům, který jsou vlastně před tou palisádou. Když na to koukáte, tak si uvědomujete, proč Topinka si nebyl jistý, jestli to je město nebo vesnice, protože je to na hraně hodně takový. Jeden barák by stačil a už by tam postavili mekáč třeba. Ne, jdete dál a vidíte, jak na vás mává několik rolníků, jenom zdravíčko, přátelé, zdravíčko. Zdravíčko. Prode. Několik trpaslíků jenom. Zdravím, příteli. Zdravím vás. Já je pozdravím trpaslicky. Příteli, ať si udělá něco s tím přízvukem, zní jak debil. Ahoj, já vím. Ahoj. Na tom zapracujeme. Trpaslíci.
procházíte kolem prvních domů, tam vidíte ženu, která dojí svoji krávu a... Nové tváře. Jak se máte? Dobré? Zdravíme, ženo. Zdravíme. Hledáme místní nástěnku. Nástěnku to je... Místní nástěnka, ta je uprostřed naší vesničky nahoře, nedaleko takové té prostě věže, ve které sídlí kouzelník, tak u ní. A ještě mi ukaž, prosím, kde je hospoda. Hospoda netka u toho. Skvěle. Ta vesnice díky. Není tak velká. Děkujem ti, milá ženo. Mějte se hezky. Vrcházíte, potkáváte hromadu, nebo hromadu, potkáte hodně lidí, jakoby s krumpáčem a takhle, jde vidět, že tam je hodně, hodně dělníků, že vlastně až jakoby přijde vám, že důlní většina... To město, když jsou na úpatí hory, že? Důlní město, proto je to bohatý. Většina vlastně obyvatel vypadá, že maká rukama v dolech. Přicházíte nahoru a u palisád stojí dva muži. Tak my sebevědomě jdeme dál. Stůjte, jenom mi řekněte. Příteli. Na jaký jste straně? Já se rozhlídnu, jestli tam vidím nějaký praporky nebo něco, nějaký barvy. Koukáš, že... Pojď si na perception. 12. No, koukáš vlastně okolo těch palisád a nevidíš žádné barvy. Nepřijde ti, že by bylo město pod nějakou z frakcí. Příteli, my jsme cestující, Arental, jméno mé a spol. Mm-hmm. To je moje skupina, jsou Dobře. To mý ochránci na cestách, možná si o mě slyšel, určitě Dobře. Si o mě slyšel. Jsem slavný bard. Já hudbu moc neposlouchám, já jsem najednou hluchý, tak ani nechodím do tý... Do... Co? To nevadí, příteli, to nevadí. I tak, rádi vidíme vaše město a moc rádi bychom vám tady zahráli. Takže žádná frakce? Frakce? No, žádná strana? Jaká strana? A my si myslíme, že ta válka je zbytečná, že to je zbytečně vyvolaný konflikt, nejsme na žádné straně. Pěkná slova, plešoune, můžete dovnitř. Díky, jednouchej. A žádnej bordel, co? No, já slyšel to. Počkat. Ženo, otoč se, ukaž mi tvou tvář. Pojď si na přesvědčování. S nevýhodou se na všechno máš teďka, jeden a ještě máš únavu. Přesvědčování? Mhm. 8. Co? Co jsi říkala? Já patřím k ním. Patří k nám? A... Nepálí ti ksicht? Já mám... Chlapi, jestli ta žena bude dělat nějaký pruser tady. Nebude. Jestli se tady stane jedna jediná věc, tak vím, za kým mám jít. Znáte ženy, měla těžký... Co? Znáte ženy, měla včera těžký den. Co? Necítíš se dneska. Co chceš říct? Ne, já už jsem jedl dneska. Já už jsem jedl dneska. Dobré. Já mu ukážu takhle palec a pokračujem. Všechno v pořádku, šéfe. Můžeme žádný se za ní problémy zaručit. Nebudou. Nebudou problémy. Nejsem svobodný, ale můžete jít klidně. Mám ženu. Mám ženu a děti. A... Jeď se krásně. Jedna večer jediná... si dáme pivo v hospodě. Spolu. Říkal, že nechodí do hospodě. Já jsem jim říkal, že ten salát by se s tím neměl kombinovat, ale rozumím vám, můžete jít. Ježiš, pojďte už, prosím. Zamávám mu a odcházím. A jenom jak odchází, tak vidíte, jak se otočí na svého kolegu. No je o tom receptu, jako hlavně, jak o tom můžu vědět. Jako. Minule jsem z toho měl sračku, ale komu jsi to řekl? Co? Odcházíte dál. A pomalu se dostáváte vlastně do té vesnice a ta vesnice má jakoby takovej trošku víc fancy chodník, než jste zvyklí normálně ve vesnicích. Jde vidět, že to je kámen. Tohle je místo pro mě. Líbí se mi tady. Tak to zůstaň, prosím. Máte tam několik domků, je to vlastně celý na kopce a vidíte, že úplně na vrcholu toho kopce je několik domů a jedna vysoká věž, která bliká nahoře. Ty věže jdu směrem, já chci najít tu nástěnku. Já jdu směrem k té věži. Vy stojíte, kocháte se a hordu jenom podchází směrem.
dopředu. On je rád, že konečně něco našel, já jdu za ním. Já taky. Proč bych chtěl zůstat u kamene? Jsi říkal, že tady zůstaneš, ne? Neříkal? Ty jsi nahlouchlej jak ten borec. Já jsem asi už unavený z cesty dneska. Ale a nebylo vám divný, že to, že i přesto, že všichni říkali, že jsou nepříjemní na cizince, že na nás všichni byli takový milí? Uvidíme, co bude dál. Ještě nepředvíhal. On říkal, že ještě před těma palisádama. Jo. To bude vypadat v pohodě. Jo. Dobře. Teď jsme až vešli dovnitř. Uvidíme. Dobře, já se jenom jako ověřuji. Já rozumím. Kasko! Zdravím. Kdo jste? A je to tady. Příteli, Arental a spol. Ne, já nestojím o žádný další takový pobudy, jako jste vy. Co ti myslíš? Pobudy? Don dovol? No. Dám si na vás pozor. Ty jsi o mě neslyšel? Neslyšel jsem o tobě. Co seš? Potulnej kolotočář? Jsem slavný bard, příteli. To si říkej, tvojí bábě nebudeš... Nedělejte bordel v tomhle městě! A kdo jsi ty? Já jsem tlustý Pepe! Vytáhne si pupek a pohladí se na něm. A tak si to půjdu mezi ty dva, aby se nahádali a... My jsme našli tu trojici, která se hledá. Nevím, o jaký trojici mluvíš, o kom? O synech tý báby? Přesně tak. Tak si běžte za ní, co mě otravujete. A víš kde? Každopádně, kdybyste potřebovali nějaký šat, já vám ho klidně prodám. Tamhle prodávám, ale je to všechno velmi dělnické. Jaký co? Šat! Aha. Kdybyste chtěli. Pepe, a kde? Prosím tě tady. Ta. Nástěnka? Ne, ta paní, která ztratila ty se. Já hledám nástěnku. A já hledám pradlenu. Na co pradlenu? Smrdím. Moje oblečení smrdí jako vy. Gunilla? Gunilla bydlí... Jako ty. Bydlí, když pojete úplně na kraj k palisádám, takový malinký domečku, má takový divný plot z kopce. A to je ta pradlena, nebo jo, ta bába? Jo, ta, co hledá ty svoje ty tři debily. Proč debily? Není to pradlena. Ta bába, co hledá ty děti. No, přesně tak. Gudila to tak. A pradlena? No. Pradlena? Je tady pradlena? Není, co si to myslíš, že jsi ve městě? Vypadá to tady hezky, příteli. Je to hezký, my se o to taky staráme, tak mi tady potom nechčej na baráky, když půjdeš třeba z taverny. Hezky se o to tady starej. Dobře se mě prohlídni, příteli, to já bych neudělal. Vypadáš jako žena. A to je špatně? Proč ty nemáš vlasy? Nelíbíte se mi. Aby nevypadal jako žena. No. Nechce mě bejt. A odchází do svého okolu. Já se jdu, vidím už tu nástěnku. No, prochází dál a vidíš nástěnku, která je taková jakoby zdobená. Tulipány tam jsou. Hezká nástěnka. Jo, fakt hezká. A co chcete za ty nástěnce vůbec vidět? Chci si podívat, jestli tam ještě něco je? Jako co? Chci být v obraze, nevím, nějaký zprávy, se někdo ještě hledá. No, novinky. Teď nám říkali, no. Že tam by mělo být něco o tom... No, ten Bart, co odcházel, říkal, že tam by mělo být něco o tom, kdo se ztratil, ne? A proto se na ní dívám no, teďka. Se na to ptala. Ano. Tak to jenom odpovědět. Díváme se na nástěnku. Hordur přichází k nástěnce, za ním pomalu Chris opírá se o jeho rameno, koukají společně na nástěnku a nachází tam několik připnutých já tam jdu taky teda, vzkazů, nebo vzkazů vlastně jakoby vzkazů od obyvatelů města. Pomalu za vám přichází Arental, zvědav, a Narsilia asi nepřichází, stojí v pozadí. Já přicházím taky. Pomalu přichází, když už to našli všichni. A nacházíte tam několik vlastně těch papírků. První je tam napsaný, na nich je napsaný Šváby v domě, 3 zlatý za Švába, Tyren Medfall. Další. Odkoupím krumpáče. Toby. 3 zlatý za Švába. Za jednoho Švába. 3 zlatý. Když vyhubíš ty Šváby, ne? Má v domě Šváby. Přečteš si to znova. Šváby v domě. 3 zlatý za Švába. Vykřičníky. No to zní... To jako je dobrý deal. Jako by byl jeden Šváb za 3 zlatý. To tak zní. Jakože když zabiješ jednoho Švába, tak dostaneš 3 zlatý. To si napíš. Já si napíšu přesný znění a pěkně to na něj vytáhnu. Přečtu si ještě jednou to jméno, jak znělo to jméno. Tyren Medfall. A já se tak podívám na tu naši skupinu, jakoby mě něco osvítilo a nechceme spíš být
lidi, co řeší tyhle ty problémy v té vesnici, aby si nás tady chtěli nechat, a ne Ariela spol. Já tady nechci moc dlouho zůstat. Ale to ani nemusí Ariel? Dělat. Ariel? Co jsi řekl? Arental? Ariel. No dovol. Ariel je snad ženský jméno. Ale on říkal, že vypadáš jak žena. Ale jsem půl elf, příteli. Ovčas se taky chováš. Děkuji, že jste mi odpověděli. Doschání v tuhletý šílený době pradlenu. Já záním pradlenu, protože o mě někdo otřel bláto. Ale čí bláto? Ještě už neřešte to bláto. Nemám prosím. Tušení. Já pokračuju v čtení nástěnky. Znova se čteš, tam je napsaný. Odkoupím krumpáče, to by. Dál tam je. Scháním živé gobliny Ormak Devast. To je jméno. Ormak Devast. Scháním živé gobliny. Jo, gobliny. A poslední, trošku větší, taková hodně upatlaná poznámka je. Moji tři synové odešli z vesnice, aby se stali bandity. Najděte je. A doveďte je domů. PS, ať se jim nic nestane. Dělala to tak. Je tam nějaká odměna? Odměna tam není napsaná. Tak to asi na to kašlem. A jak se jmenuje? Gunila Todak. To bude ty možná tři na tom kočáře, ne? To budou určitě oni. A pak by možná dávalo smysl trošku, proč je hledat ten obr, když se tam nějak potulujou. Víceméně, ne? A proč by je hledal? Já nevím, ale... No. Furt to dává víc smysl. Ale vypadá to, že by se chtěli jako vrátit domů. Třeba jim tam vadí, že tam dělá i bordel. Víš? Ten obr. Teda tomu obrovi to vadí, že tam ty tři... Že tam přepadávají lidi. Jo, a dělají tam bordel v jeho lese. Jo. A proč nás nepřepadli? Protože jsme byli čtyři. Přesně tak. Proč nás bylo víc. OK, je to možný. A jsou to začínající banditi. Rookie bandits, OK. Ale už mají kočár. No, já bych se šel podívat ty šváby. A koně. Ty bys měl myslit, že šváby jsou lepší. Šváby je jako dobrý deal. Já bych se šel nejdřív zeptat ty budily a pak možná můžeme se podívat na šváby. Jsem pro, mě to zajímá, mě fakt zajímá. Jsem se jí poptat. No dobře, no dobře. Se na nějaký informace, ale... A tak zase, jestli oni se rozhodli být banditi, tak bych je nechala být banditama. A třeba nám zase něco nabídne ještě nevíme. Za to, že dovedem domů. Rozumíš, nesel, jo? Měli jsme jim sebrat ten kočár. To bude nějaká koně. Stará paní a nebude mít prachy. A nám, no, pak, nám pak bude... V tom případě půjdeme na šváby. Nám bude líto jí opustit. Ne. Zjistíme, co nám může nabídnout a... Jdem tam. Buď ale my nevíme, kde je. Víme, však nám to řekl. Ne. Víme. Jo. Ten, jak prodáváte odjev. Prostě nepamatuju. Ten s tím pupkem. Jak si myslel, že... Víš, že to je pepe. Na kraji palisát, kde je křivej plot. Jo, kde je křivej plot. Ty to nevíš, Kristový. Hele, je to na kraji palisát. A měl by to mít křivej plot, takže si myslím, že asi nebude úplně bohatá tato paní. Že to je jedno, veď nás. Jo, tak hele, tudy. Pomalu jdeš na kraj toho městečka a nacházíš právě křivý plot, kde je žena, která je trošku větší na ženu. Je to člověk, vypadá velmi fit a zatlouká si chatu. Ne. Počkejte chvíli. Vidíte, jak je velká? Jo. Svalnatá. A co? Ty banditi, který jsme potkali, jsou půl co? Půl orkové. Ona je něco většího, je to člověk, ale je větší člověk, což by byl jako to dává míšenec smysl. S obrem. A obr taky hledá. Burdaka. Kámo, neříkej mi to, co... To jsou hrozně zvláštní spekulace. Kámo... A vás to nenapadlo. Kámo, nefakt to nenapadlo. Ne. To by pak nebyly jako, že... půl orkové, ale... Jo, přesně tak. Jak by to mi to nevychází vůbec. Ale... To je jenom náhoda, že ta ženská je velká. Spíš jenom to dává smysl, no. Proč by ta ženská byla s tím orkem, ne? No přesně, proto zvládne toho orka, myslím, protože je velká. Ne, s orkem, ne s obrem. Toho obra ještě musíme vyřešit, ale stačí za ní dojít. Ty ten obr byl vyšší. Okej, já jsem to jenom chtěl nahodit. Stojí tamhle, nespekuluje, běž se zeptat. Neříkej to. Jako tohle byla totální blbost, se myslím. Zeptej si na toho obra. Hele, jdi, my tady budeme stát. No tak jo. Ty rád mluvíš, běž. Tak já tam jdu. Velice sebejistě. Nakráčím tam elegantním krokem. Zdravím, ženo. Viděli jsme tvou poznámku na vývěsce. Ženská se na tebe podívá. Já jsem to myslel v dobrém. Jdeme se zeptat na tvé syny. Myslím, na mé syny, na ty hajzly, našli jste. Myslím, že jsme potkali po cestě.
Po cestě? Po cestě. 3,5 orky jsme potkali. Vidíte, že žena je normálně člověk. Jo. Tak, kde jsou? Našli jste je? Po cestě, kde? Nebyli úplně daleko odtud, tak půl dne cesty. Přibližně. Měli ale... Vypadalo to, že někam cestujou. Cestujou, no to oni jo. Ty jsi mi vychoval pevnou rukou, protože jejich potr zakrslej. Zakrslý orčisko. Se nezvládlo ani s nima zůstat. Když se narodili synové, tak bohužel museli žít tvrdou rukou, tak si pak uvědomili, že nevím, no prej by chtěli by víc jako táta. A že budou banditama a utekli do lesa. Tak právě, co jste je viděli dělat? Kde jste je viděli? Neznáte nějakýho obra? Co? Neznáte nějakýho obra? Ty narážíš na moji výšku? Ne, nic takového jsme nemysleli. Oni byli trpaslíku, já jsem žena. Já mám žena. Já jsem žena a mám své city. Můj přítel neumí dobře obecnou. To, že ty máš 1,50 m, neznamená, že budeš narážet na moji velikost. Nemluv. Já jsem se pouze narodila vyšší než všichni ostatní. Odflusnu si a jdu si stopnu dozadu. Můj přítel trpaslík, který nemluví příliš obratně, obecnou, se snažil zeptat na jednu z našich příhod, kterou jsme měli po cestě. A to, že jsme narazili na obra, který říkal jméno jednoho z tvých synů, je to tak? Murdak. Jo, to je ten největší. A proč obr říkal jeho jméno, nemáš tušení? To já nevím, co dělají venku. A ty by se chtěla přivít zpátky. No tak chtěla bych jim napleskat na držku za to, co udělali, že jo? Ale jsou to 3 dospělí muži, asi těžko je můžeš držet tady. Já? Kdybych ti zatáhal za ty tvoje uši, přísám, že bys mi vypulíroval celý barák. A co všechno udělali? Udělali? Chtějí se stát banditou, jako je jejich otec. Jejich otec byl zakrslej ork, já jsem... Víte... Pojďte dovnitř. Otvírá svoji chajdu, jde dovnitř a... Já jdu za ní. No, tam jdu taky, no, určitě. Ne, no. Pojďte dovnitř. Trpaslíku, ty si otři ty boty, vidím, jak je máš zastrané. Já mu to přeložím do trpasličtiny. Co to máš? Já ti rozumím, teda jí jsem rozuměl. To by co jaký to rozuměl, máte no? Za kliky háky na sobě? Ty máš nějak něco na tom, co to je? Já mám rád sluníčko, tak tam mám slunce. Ne, že mi to tam zapálíš. Ne, já teda když vidím na cestu. Dobře. Já se teda naštvaně oklepu ty nohy a jdu taky dovnitř. No ne, že mi tady nakopeš do futer, běž dovnitř. Jak přicházíte dovnitř, vidíte, že celý barák je z kopce a všechny nábytek je napadaný dolů. na celém vlastně všechem tom nábytku je postel a jinak tam máte hromadu věcí. Prostě je to vypadá jako hromada prostě nábytku napadaná. Pěkný to tady máš. Máš to z kopce? Já vím. Víte, kdo to postavil? Nech mě hádat. Murdak? Všichni 3. Sorry. My jako veselá rodinka s mým mužem jsme se takhle... Zavře dveře. Já a můj muž jsme nežili úplně nejlepší život. Víte, většinou když žena vleze k orkům, tak jí zabijou, ale já nevypadám jako normální žena, tak jsem zabila ty orky. A jeden takovej malinký mi hodně padl do oka a právě se stalo, co jako se stalo. Jakoby nejsi zabila orky. Proč by zabíjela orky? Tak říkám. Zatáhne v okna. Skoro si tu hrozbě hubu, protože musí vylezat do kopce. Můžete si udělat pohodlí, jestli chcete, nemusíte. Tak divně stát. Děkujem, asi postojím. Já si sednu na zem. Já se uvelebím na její postel. Ty jediný vypadáš čistý, ale... Díky, ženo. No, kdybyste věděla. No. Žena, nepereš náhodou? To by bych vyprala i spodky klidně. Ale pomůžeš mi trochu uklidit. No jasně, není problém. Jo? My všichni. Dobře, tady máš hadr. Ne. Já taky ne. Tady máš hadr. Ty máš koště tady. Já. Ty budeš hlavně uklízet, protože se podívej si na ty svoje boty. Jsou zasrané pořád, děláš mi tady ťapky. Já se dostane ke mně, tak já odcházím. Ty odcházíš pryč? Tak si vypadni. Co ty, elfko?
Já rozhodně ne. Tak si běžte. A vy dva mi tu teda uklidte a já vám povyprávím svůj příběh. Trpaslíku vůbec... Já chci slyšet ten příběh, jestli mi za to vypereš, mně to přijde jako fér. Vy teda vylejzáte ven, zavídeš se s váma dveře. Mám to u tebe, Arintale. A vezmu to koště. Arintale, hoď ten hadr tomu týmu příteli. Já mám koště, ty si vem hadr. Víš co, Arintale, pojď ven. Ty to tady uklid. My půjdeme druhýma dveřma na zahrádku, popovídáme si spolu. Okay. A jestli tady bude bordel, tak tě vytahám za vous. Je hodně velká, veď oproti mě. Hodně velká. Hodně velká. Na člověka má třeba 2,20. Já začnu uklízet. Jak uklízíš? Ukaž nám začátek tvýho uklízení. Začínáš drhnout. Arintale. Cítíš, jak žena mění úplně toho hlasu najednou. Ti připadá mnohem víc jako dáma než předtím. No, říkám, já úplně nevěřím těm tvým přátelům, protože jeden z nich má kliky háky na hrudi a vůbec se nevyznám v tady těch věcech a ten druhej, no prostě, se mi nelíbil. A ta elfka, ta nevím, proč odešla, ty bych to klidně řekla, ale i tak. No každopádně, já jsem nežila úplně počestný život, byla jsem labka a byla jsem v takové skupině, která se právě potkala s orčí skupinou a nedopadlo to úplně dobře. Zabila jsem několik mužů hodně, hodně drsně. Natáhne a ukáže biceps a... Máš rád svalnaté ženy? Já jsem se trochu zapotil a nejistě říkám, mám rád ženy. A nevadí ti vysoké ženy? Ne. Můžu se zeptat, oni jsou jakoby venku? Oni jsou na druhé straně, vy jste jakoby před vchodem a oni jsou venku jakoby ale na zahrádce. A můžu se nějak jakoby připlížit, abych... Hoď si na stealth. Jakoby poslouchával. Já to... 26. Mezi tím, co Chris tam tak chodí, na straně, protože není blbec, aby tam uklízel a kouká jakoby směrem do okna, jak uklízí jeho přítel, s kterým má strávený už nějaké ty roky, tak ty vyskočíš úplně ladně nahoru na střechu, protože jak je to z kopce, tak ten barák se zdá trošku nižší a koukáš přímo vlastně ze zhora z střechy a vidíš jakoby Arintala ze zhora. Nevidíš přímo tu ženu, protože ta je pod tou střechou, ale vidíš Arintala, který tam s někým povídá. Já bych chtěl zaklepat na to okno, kde vidím uklízet. Tutě, proč tam uklízíš? Ordu tě neslyší, no vidí, jak mluvíš a drne. Tak já tak zakroutím hlavou a jdu si odpočívat ven. Dobře. Sluníčko. Odpočíváš na sluníčko, koukáš na sluníčko. Arintale, ty říkáš teda, že máš rád ženy, no to si potom vyřídíme. Nebo vymyslíme, co spolu. Jo, já jsem viděla, jak jsi smyslil na tu postel, tak to normální lidi nedělají moc. A já nejsem člověk. Já tyhle ty signály pochopím. Víš... No tak, jak říkám, zabila jsem ty orky, ale jeden se mi líbil, protože byl takový menší. Já mám ráda menší muže. A tak jsem s ním šla na věc. Chvilku jsme spolu potulovali se, protože moje skupina mi řekla, seš kráva? Proč spíš s orkama? A já jim řekla, držte huby, nebo vám udělám to samý jako těm orkům. A tak mě opustili a byli jsme jenom já a Grok. Grok. Ne, Grok, Drog. On byl takový malej, měl hodně. Byl hodně malej prostě. Vypadal něco jako tvůj přítel trpasličí. Proto se mi tolik nelíbí, protože ta jeho výška je úplně stejná jako drogová výška. Já se za něj chci ještě jednou omluvit, ale on nemluví moc dobře obecnou, takže. Ono by bylo jedno, kdyby mluvil úplně nejlíp, jak mě prostě vadí, jak vypadá. No a mě trochu taky. Tak jsme spolu prostě trávili čas. No, skočili jsme na to víckrát než jednou a pak se mi narodili trojčata a Drog, on neuměl obecnou řečí, takže jsme se nemohli moc domluvit a jeho orkštinou mi řekl no. A šel pryč jednou v noci. A já, jelikož jsem velká žena, tak jsem na to nikdy nezapomněla a ranilo to mé srdce. A s mýma trojčatama jsem nemohla Droga jen tak zabít a vytáhnout ohryzek z krku. Proto jsem si radši vybrala to, že se o ně budu starat a právě jsem je dotáhla do takové menší výsky
kde oni udělali problém, tak jsme se odstěhovali a poslední 3 roky v jejich pubertálním věku, půlorkové dospívají trošku rychlejš, tak jim je 15, víš, tak v 15 jsme se takhle přestěhovali sem a teď jsme, já jsem dala chlapům, mým synům, práci, najděte parcelu. Já zatím půjdu lovit zvěř, kdyby náhodou se to nepovedlo, aby jsme měli co jíst. A moji synové, Gurak, Durák a Murdák, šli najít parcelu a koupili tuhletu z kopce. A proto bydlíme z kopce, kdybys věděl. No a říkám, jim se moc nelíbilo, jakým způsobem žiju, že už nechci být taková, víš. Oni, prostě chtěl jsem si trošku jako žít normálním životem a oni mají svoji, prostě krev svého otce. A jakmile jsem jim o tom vyprávěla a řekla jsem jim, že někde žije, asi si po něco nesežral, protože byl docela malej. Já bych se nedivila, kdyby přiletěl horel, třeba by ho sebral, nebo něco takového, ale to je jedno. A tak prostě se řekli, že budou jako jejich otec, oni moc inteligence nepobrali, byli takový. Ten jeden byl trošku charismatičtější, jinak jsou, nenechte se ošálit, jsou tupí, úplně tupí. Takový debily jsem nikdy nepoznala. Maximálně toho tvýho přítele malýho, ten takový podobný. Proto ho nemám ráda, protože vypadá jako můj muž a je debilní jako moji synové. A teď ti uklízí barák. Teď mi uklízí barák. Není to krásný. No vidíš, kdo by to dělal jen tak, že? No. No, dobře. Když jsme to vyřešili, tak na to můžeme upsnout, ne? No víš, já pospíchám. To nevadí. Víš, kde bydlím. A až mi doneseš mé syny, tak jim to nevadí. Oni jsou zvyklí takhle. V jedné místnosti jsme žili hodně dlouho. Přece mi to nedá, že ty celý život si dělala něco a teď chceš, aby jsme našli tvý syny. Přivedli je zpět. Protože nechci přijít o své syny. To je prostě mateřský put. A jak to máme udělat? No, kdybych to věděla, tak to jdu udělat sama. Prostě někde jsou v lese. Jsou to 3 dementi. Nemyslím si, že se umějí skrýt jen tak. Myslím si, že udělá nějakou blbost, která je automaticky prozradí. Kde jste je viděli naposled? Já tu cestu tady přesně neznám. Bylo to někde na půl cesty mezi Lolailou a touto vesnicí. No, a co dělali? 3 orkové. 3 půlorkové. 3 půlorkové teda, pardon, já si dopletu už furt, protože můj manžel byl ork. Jeli na zdobeném voze. No tak, to je první věc. Koni. No tak, tady jasně vidíš, kde by asi tyto 3 debilové vzali zdobený vůz. Vypadá, že bych měla zdobený barák nebo zdobenou sucheň. Podíváš se na ně, vidíš, že má zasranou, prostě zasranej šat. Vypadá spíš jak dělník. Tak, to je první věc, kterou udělali na hovno. Až je uvidíš, prosím jen nezabíjej, mám je ráda, když jsou úplně debilní. Ale klidně jim nařezej, je mi to jedno. Dobrá, ale, budu na to myslet, až je někdy potkám. Ale možná řekni přátelům, protože nevím, jestli bys je přepral. A teď, ženo, mě omluv, já si musím jít domluvit koncert. Budu tady dnes vystupovat. A tu vesničku bys chtěl vyprat teda? To bych chtěl. Tak mídej. Aspoň mám záruku, že se vrátíš. Mezitím, ty jsi to všechno slyšela, ty furt uklízíš a ty koukáš venku, co děláte? Já bych se šel podívat zase zpátky tý nástěnce. OK, tak ty jdeš k nástěnce, vrátím se ještě rychle zpátky k ním. Co no vědě? A uklízím. Uklízíš? Já ty jsi teda slyšela všechno, co já se říkali? Já už couvám pryč. Já se pomalu vycházíš z domu teda. Tak já z druhé strany nenápadně se skakuju dolů, aby si nevšiml, že jsem byla na střeše a že si mě, že teda, že jsi mě poslouchala. Tak. Nevšimne si toho, protože vychází zády. Já to nevím, jo. Vychází zády. A dal si tu vestu nebo ne? Mhm. Dobře. Tak tam ale úplně vystrašený. A už mi došlo, že jsem to neměl dělat. A ty vycházíš, a hordu tam furt zatím je a... No, trpaslíku, dobře si to udělal. Nechám tě jít, běž. A to je všechno? Jo, běž. Děkuji ti. Nemáš ani třeba sušený maso na cestu nebo něco? Trpaslíku. Víš, co jsem ti říkal s tím bousem? Víš, jak vypadá oholnej trpaslík? Jako chodící žalud, tak běž. Nech mě mít aspoň jednu otázku. Jakou? Zajímalo by mě, proč tady v té vesnici nemáte rádi cizince. Já takovou zášť nezdílím, ale přijde mi, že všichni kolem mě jo. To ale nevím, svým, ale nevíš proč, to byla ta otázka. Přijdu ti nakrknutá, nebo co? Ne, ale ostatní ano. Ty mi přijdeš velice milá.
A co se máš do ostatních, běž? Dobře, no, tak jdu ven. Jdu za ostatníma. Maria. Uklidí to na piču, ještě by to chtěl tady všechno vyzvědět. Scházíte se venku, vidíte jenom jak, nebo nevidíte, vidíte Krise, který pomalu odchází a vy tři už jste společně. Mm-hmm. Můžeš mi vysvětlit, co tohle mělo znamenat? Nejdřív, že nemluvím obecnou. Já jsem se tě snažil zastat. Pak mě tam všichni necháte, zkoštěte mi hadrem, když ty no. dostaneš hadr do ruky nebo něco, pak to dáš mě a jdeš si s ní kecat ven, doufám, že víš aspoň něco důležitýho. A doufám, že aspoň něco máš. No, budu mít vypranou koženou vestu. No, a kde ji máš? To je ta další věc. Já jsem jako tam uklízil celý... Nech mě mluvit. Já tam uklízil celý barák, abys ty si jako vypral koženou vestu. Ty, popravdě tady... tomu moc nerozumím, ale ona si mě z nějakého důvodu oblíbila velice rychle a zatáhla mě na zahrádku. Proč jsem já musel uklízet barák? Protože se si nelíbil. Za to já nemůžu. Ale furt ta bude. No a co s tou vestičkou? Co se budeš vracet? Ne, ale mám takový plán, že já bych se sem nutně nemusel vracet, ale vracet by se... No já se sem můžu vracet, nebudu. Ale vracet by se tam měla ty. A proč já? No protože já potřebuji někoho, kdo tu vypranou vestu ukradne. Tak si ji vezmeš ty. Co se pro ní vrátíš, ne? Jsi chlapák pořádný, tak se pro ní vrátíš sám. Já si taky myslím, že by si měl jít sám, frajere. To já nezvládnu. Ty si můžeš sám za to, že jsi tu vestu měl špinavou. Abych asi očividně tady uklízel baráky, zatím to si vykecáváš. Jsi férovej. Nová mise byla přijmuta. Ukradni zpět vypranou vestu. Hele, aby bylo jasno. Ne, samozřejmě. Já jsem si vás. Celou dobu myslela, že to je jenom jako záminka pro ostatní, aby nás nechali být, že jsme tvoje ochranka. Ale my jsme úplně jakoby tvoji poskoci tady. Takže ty si pro tu vestu dojdeš sám. Tenhle člověk za mě právě uklidil barák bez jediného důvodu. No tak to je jeho blbost. Teda, trpaslí. Ale já k tomu měl důvod, já myslel, že to něco budeš mít, aspoň něco jako nějaký informace nebo něco. Ty jsi to dělal, ale ne, že si pro moje dobro. Pro naše dobro, já myslel, že něco... Vidíš? Vidíš? Arintale. Tak za to já nemůžu, že... Já to oceňuju. Já jsem to ale nedělal pro tebe, já to dělal proto, aby ty si od ní zjistil něco. Jo? No proto jasně. Jsem tam zůstal ještě a taky mimochodem. Abych nepřišel o svůj vous. Mimochodem, jsme se teda bavili taky o těch jejich synech. Jsou tři. Gurak, Durak a Murdak. To je ta základní informace. A jsou to banditi, to už jako víme, to není zas tak nový. A ona mě jenom tak jako apelovala na mě, abych se posnažil je přivést v pořádku nezraněné zpátky domů za ní. Protože ona prý bývala taky sama banditka. A kradla, loupila a vraždila. A musí být nezraněný? Mhm. Když je sama chce zranit? Teď se možná rád jsem uklidil ten barák. No. Já jsem z ní byl úplně vyřízený. Každopádně já teď... Já jsem taky vyřízený. Je důležitý dostat tu vestu zpátky. No tak si pro ní dojdeš, ne? Já to nemůžu. Je problém? Já mám... Už jsem došel k tý nástěnce. Snad se nebojíš tý ženský? No hrozně, já se jí hrozně bojím. Ale hrozně. Fakt hodně. Jakože extrémně. My se zahráte a ty dochází tý nástěnce. Já se podívám, jestli tam je nějaká adresa, nebo adresa. Jestli tam je nějaký jméno u těch Švábů. U těch Švábů? U těch Švábů je napsaný jméno Tyrann Medfall. Ještě jednou? Tyrann Medfall. Tak to nenapíšu strašně správně, dobře. Já ti to vyhlásku. Tyrann Medfall. Jako já jsem si to napsal foneticky. Rozum brada, kámo. Kámo, to nejde jinak říct. OK. Chtěl bych zastavit prvního člověka, který ho uvidím, nebo jít za ním, rozlídnu se, kdo tam nějak je. Prochází kolem malej gnom. Tak já tak pomalu k němu přijdu a... Příteli! Co je? Prosím tě, chtěl bych se zeptat, nahodou, nevíš, kde je tady Tyrann Medfall? Tyrann Medfall? Jo, ten. Tyrann Medfall? Tyrann Medfall, to mi něco říká, toho neznám. Jo, Tyrann Medfall. Počkat. To je ten, jak bydlí v té hospodě. On bydlí v hospodě, protože má baráku ty... Šváby. Bordel, Šváby. To je ono. Tam, no, Tyrann Medfall. Aha, a ta hospoda, víš, kde ji najdu? Jo, tamhle.
tam je velkou budovu, která taková hodně mohutná, velká, zdobená. Tak jo, díky, podám mu tak ruku a já jsem Chris, kdybys... Nešťaj na mě. Tak... Tady Metfall. Tak nic. Já nejsem Tady Metfall. Dobře, tak... A kdo seš? Co tě to zajímá? Já rád poznávám nové tváře. Neřek mi ti své jméno. Odchází jen. Tady Metfall, tady Metfall, tady Metfall. Já tak zakroutím hlavou, že to bylo, co to tady děje a jdu směrem k hospodě. Ale a víte, kam šel Chris teda, nebo? Vracíme se kam. No já nevím, já jsem kdy za barák. Já jsem vykázal až po tobě. Viděli jsme, kudy šel? Ne, vy jste ho neviděli. On věděl o vás, že se hádáte, ale vy jste ho neviděli. No tak, ale už předtím jsme chtěli jít za cvrčkama, takže asi jdeme zjistit, kde jsou cvrčky. Jsi šváby? Teda, šváby. Ta švábama. No a mám tady napsaný jméno Tyron Metfall. Pomalu k vám přichází ten gnom. Tyron Metfall, proč se na ní dneska nedá? Tyron Metfall, hospodě, Tyron Metfall, Tyron Metfall. Odchází. V hospodě, tam chceš zároveň hrát? Tam chci hrát. Tyron Metfall, Tyron Metfall. Myslíš si, že všechno, co dneska viděl, že jsi měl dát mě za ten uklizený barák? No však výdělky se rozdělíme, takovou už tak máme dohodu. Tak dneska větší procento. Tvojí část. Do, tak si to domluv tady třeba s kolegyní. Já chci tvojí část. Můj část, no to asi těžko. Jsi uklidil barák, Arintale. A já jsem získal důležitý informace. Ty jsi nechal vyčistit vestu. Vyprat. No. To já, za mě to přijde úplně fér, nevím, tohle si budu řešíme. Pamatovat. A já mám psychickou újmu. Tak, vy teda stojíte v té skupině a Chris je před tavernou. Co budete dělat? No, říkal, že máme jít do hospody, tak... Chrisi, co tady děláš a proč jsi zdrhnul? Vy jste u mě? Nejsme u něj? Počkej teďka, já jsem myslel, já že nejste... Já nejste furt ještě u toho baráku a on... Do baráku, on už je u hospody. Sorry. Chris říkal, že ne... Teda neříkal vlastně. Neříkal, neříkal. Ten gnom říkal... Tyron Metfall. Tyron Metfall, hospoda. Takže asi jdeme... Já bych to šel zkusit tam. A snad tam bude i Chris, protože nevím, kam jinam by tady moc šel. Hele, stejně tam strávíme noc a budu tam hrát. Zkusíme to, já ho když tak pak zkusím někde najít, kdybychom ho tam nenašli. Yes, tak let's go. Ty vcházíš do... Já bych chtěl nejdřív zaťukat, než vejdu. Přicházíš k taverně a ťukáš. No. A pak otvírám dveře. A otvíráš dveře. A jdu dovnitř. A v chvilku počkejte. What the fuck? Já chci dát jenom o sobě vědět prostě. Nemají rádi cizince a budu dobrý cizinec. A oni, až čukáš. Vcházíš do taverny, hnedka první, co ti skočí do tvýho vlastně, první čeho se všimneš je název, která ta taverna se jmenuje taverna u Ajaxe. Ajax se to píše, ještě nevíte, jak se to vyslovuje. Jak asi? A hostinský je takový hodně vysoký, drakorozený. Má modrou kůži a několik rohů uprostřed hlavy. Je hodně takový jako mohutnej. Čistí si svůj vlastně bar a kolem pobíhá několik mužů, kteří jsou pro ně mužů a žen, kteří jsou pro ně zaměstnaní. A vidíte tam vlastně i několik vlastně lidí, kteří tam už tam gastou, kteří tam tráví svůj čas. Tak já jdu rovnou k baru. Přicházíš rovnou k baru. A vy jste před hospodou, vchází to zrovna dovnitř. Jo, já chci vejít dovnitř, žádný tukání. Zrovna se otevřou dveře a ty si všimáš, že tvoje družina byla za dovnitř. Podívám, otočím se zpátky a říkám, zdravím. Máte krásný rohy a ještě krásnější hospodu. Bomba. Ale koukal jsem a trápí vás tady nějaký problémy. A já bych vám chtěl s těm pomoct. Já slyším, jak tam mele nesmysly a jdu směrem k ním. Přicházíš se, stupáš si vedle něj a... Z té tvý plešatý hlavy mě bolí hlava. Házíš prasátka. To by se musel být na sluníčku. S tím bys mi chtěl pomoct, nebo jako co, proč? Kdo jsi ty půlelfe? Příteli, já jsem slavný Bart a přišel jsem ti nabídnout, že tady dneska večer zahraju. Tohle je má skupina, včetně plešouna. Je to moje ochranka, s kterou cestujeme od města k městu a hrajeme. Pak mi řekl plešou. Neznám tě, ale je tu ticho. Zahrát bys mohl. A dohodneme se na odměně. Jo, jasný. Na, pro tebe. Pro tu tvoji partu. Každý z těch mi musí zaplatit. Ti musí zaplatit za co?
jestli tu chce spát nebo jíst, ty to máš za fréčko a zaplatím ti. Kolik bys si představoval? 15 zlatých. 15 zlatých, tak to si trošku stání ty trenstak, který ti zařezávají. Dajme tomu 10, že si to ty, líbíš se mi. 10? Tak jo. A kolik bude stát jejich přespání? Záleží, jak by si chtěli lehnout. No úplně nejlevněji. Nejlevněji? Tak to si můžu položit tady na lavičkách u mě v hospodě. V tom případě by to byl jeden zlaťák. No, tak to odečti z toho, co mi chceš dát. A kolik vás je? To, co vidím? No, oni jsou tři a já to mám za free. No, dobře. Ještě tak trochu pod pousama, který nemám, řeknu, a ještě nějaký jídlo a drknu do Arentala. Víš, po cestě nám docela vyhládlo a byli bychom rádi, kdybychom mohli zaplnit žaludky nějakým dobrým pokrmem. A samozřejmě. Jsi jistý, že by to mohlo být zahrnuto. Mám tu pečenýho perena. S bramborem. To zní perfektně. Ale tví přátelé zaplatí. Nezaplatí. Jsou tu se mnou, opravdu je to podmínka, abych mohl vystupovat. A nejde tady o to, abych dělal vlny. Pojď si na přesvědčování. Pojď. Dobře. Ale chtěl bych, ale aby udělal tak zajímavé představení. Bude to nejlepší, co jsi kdy viděl. Víš, nedávno tady byl jeden, dva bardi. A nebylo to úplně podle mých představ, tak bych si přál, aby to teďka bylo trošku něco peprnějšího. Tak mě zkus navést, co by si představoval. Něco tvrdšího. Co víte vy? Jaký breakdown? Ok. Dobrá. Uděláme breakdowny. Bude se tady mošpitovat. Dobře. Víš, minule tu byli bardi. Architekti, ty byli fajn. Architekti? Ty hráli. Bardi breakdowny. Přesně tak. Architekts. Ty hráli heavy hudbu. To já jako fajn pro alternativní scénu. Ano, ano. Takovou hudbu já mám rád velmi. Dobrá, příteli. Ukážeš mi můj pokoj? Nahoře. Pravo, takový zakulacený ve věžičce. A ty přátelé, ať si lenou kvotějí. Perfektní, díky. Dobře, v tom případě. Raz, dva, tři. Čtyři. Tady máš 6. Ne, za mě neplatím. Pravda. 7. Za jídlo platí, nebo neplatí? Neplatí. Promiň, hlava děrová, já jsem dostal hodně do hlavy. Když jsem mlaž, býval jsem gladiátorem, takže moje hlava trošku... To je pochopitelné. Bolí. Dohodli jsme se na 7. Dobře. Tady máš. My se tak na něj podívám na... A nezapomeň, Plaško, mlč, heavy. Heavy, bude heavy. Co bys chtěl? No, to na vás už nic. Já bych chtěl jenom zaplatit za... své služby, jako ochránka. No počkej, jak to nebudeme řešit tady, ne? Dokud tu si, já bych si objednal jedno pivo. To jsem nevyjednal, ale... Co? To jsem nevyjednal, ale... Tady to si zaplatit. Šermíno! Co je něco špatného, nebo co? Ne, pivo! Kolik si... stojí pivo, počkej. Pivo! Já si dám taky pivo, ale já ho mám v ceně. Jenom vteřinku. Já mám schopnost lidový zájem. Hele, korbel stojí 4 měděný a soudek stojí 2 stříbrný. 4 měděný. A kolik měděných je jeden stříbrný? 10. Taky. No tak vlastně. Tak to nás zazveš, ne? Kolik máme ze soudku? Jo, já vás pozvu. Ze soudku zdáme kolik piv? 2 stříbrný. A tak kolik já vezmu... piv to máš? No. Řekněme, cca? 10. Tak já beru sud. Pro nás všechny. A zveš, jo? Jo. Okay. Krása. Soudek! Soudek. Nebože se mi, já ti to tu heavy. Tak vy vidíte tavernu s kulatými stoly a co budete dělat? Tak já vezmu ten soudek takhle do ruk, položím na nejbližší volný stolek.
ukážu na kompány, ať teda přisednou ke mně a zase začnu svojí. Já tak, se, kde dostanu? Mě se líbí, jak mám koncert a mluvím tady piču jak Dragorozen, já jsem ti udá, kámo. Z Dragonaběk. No a rozjedu to svoje. Tak kde dostanu zaplacen za tu svoji ochranu? No takhle, jenom abyste věděli, co se tam dělo. Já jsem tam stál, já vím, co tam dělo. Vyjednal jsem nocleh a jídlo. A na pivo jsem vás všechny pozval. Jenom abyste to věděli. Děkuju, a tím nocleh myslíš co? No můžete se lehnout kdekoliv tady po té místnosti. A ty spíš kde? Já mám postel. A já jsem ti dal něco na ty tvoje žaludeční problémy, abys tady vůbec mohl vystupovat. Je to tak? To je pravda. Aha. Já ti děkuju za soudek piva, ale já jsem za tebe uklidil celý barák. No tak já si myslím, že je čas zaplatit. No já samozřejmě zaplatím. Kolik máš goldu? Máme 7 zlatých a jsme 4. Kolik ty máš goldu celkově? No to já ti nebudu říkat, kolik mám teď. Dobře, povíme to venku. Já si myslím, že za ten barák bych si měl vzít 4 goldy a vy si klidně můžete rozdělit ty 3. Ty jsi měl ještě mu, ty jsi vůbec nic neudělal. On aspoň udělal syrup. A ty jsi taky nic neudělal. No ty budeš hrát, dobře. No, no počkat. Dohodli jsme se na tom, že se budeme dělit rovným dílem. A ne ale na já to, uklidil jaký barák. Jaký jsou zásluhy po cestě. Do toho, že jsi uklidil barák, ten jste uklidil pro mě. Uklidil jsi ho pro mě. Říkal jsi, že ne? Hele, asi počkám, až si půjde pro tu svoji vestu. Jak myslíš? Teda vlastně o tom nevím, pardon. Jak myslíš, barde? Ale já se s váma rozdělím normálně o ty peníze, mi řekněte, jak to chcete rozdělit, když máme 7 goldů. Říkám, já 4. Ty chceš 4 a jako to. No a já a vy si 3. vezmete gold. Co? A nebo to už si vyřešte vy, jak si rozdělíte ty 3. Dobře. No, uklidni tak. Se. Chci aspoň 2. Hele, 2. A ty spíš na pěkný postav. Za hovno na zádech, jo? Ale to hovno bylo, to hovno jako investice. No ale to nebylo nic schválně. Investice. No ale tak já si to naleju přece nenechám na svých bodách, a budu pít, co jsem druhá do tom goldu. No tak je to tvoje hovno. Se otevřou dveře a Tyre Metfall. Já se tak trochu otočím, aby mě neviděl. To jste vy! Našli jste Tyrena? Ještě ne, teďka jsme přišli. Dobře, užívejte si Tyre Metfall. Co jsi zač? Já? Pojď si s námi dát pivo. Já můžu? Dobře, tak jo. No, já jsem Bob. Bob? Skočí nahoru. Bob. Nalej si. Naliju si. Co máš za problém? Já nemám problém. Tyre Metfall. Jsi jistý? Jsem si jistý. Proč opakuješ jeho jméno? Já nevím, to se mi občas takhle děje. Tyre Metfall. Opakuješ to, co jsi naposled slyšel, nebo... Občas mám takový tiky, to je, neber to osobně, já... No já to nemyslím špatně, jenom mě to zajímá. Termitful. Já... Víš, já... Termitful. Já jsem válečný veterán. Termitful. Ne, nejsem Termitful, já jsem válečný veterán. A občas se to na mě poznamená. A nejsiš Tyre Metfall. Nejsem Tyre Metfall. Ty jsi 100% jistý. Metfall. Nejsem Tyre Metfall. Jsem Bob. Prosím tě, Bobe, děkujem, že jsi se seznámil. Zase někdy uvidíme. Jo. Já musím tady něco dořešit s přáteli. Já nevypil pivo ještě. Vem se sebou, klidu. Tak jo. Tyre Metfall. Chudák Bob. Odchází. Prosím tě, my jsme tady nedořešil ty goldy a chci se zeptat. Co jsi teda zjistil za informace? Pro tentokrát, dostanete 2, 2, 2, já si vezmu 1. Či mám pro tentokrát? No pro tak tentokrát. Barák ještě budu dlouho vypřipomínat. Ne, nic takovýho. Příště už se to dělí rovným dílem. To jo, ale dlužíš mi zvíčku. Vzal jsem si nejmí. Domluvil jsem ti jídlo a nocle. Ještě si vydlal, ale nemusíš nic dělat. Já budu vystupovat. Uvědomuji si to, doufám. Uvědomuji, ale až budu potřebovat pomoc s něčím, tak doufám, že taky mi pomůžeš. Třeba uklidíš. Já jsem ti právě pomohl. Že spím tady na lavici? Jo. Prosím tě. Jak bys musel platit i za to jídlo? Je to přesně tak. Arintale, co ses teda dozvěděl za to peprné info? No to peprné info není až tak peprné. Takže ty zdrhl ten barák zbytečně? Ano.
Jsem rád, že to už chápeš, Chris. Jak se bavíte, tak přichází... to je pravda. přichází žena s dlouhýma vlasama a nese. Tady, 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 tady. Děkujeme, krásná slečno. Beran s bramborama. Jo, to nám dal to jídlo. Jo. Já vám jenom rozdělím ty prachy, jo, tak si je připište. Trpaslíku, já nejsem muž. Já vím, že ženy... trpasličí ženy vypadají jako muži, ale já nejsem muž. Já jsem neříkal, že... Už mi neřík, ty jsi řekl, ten nám přinesl to jídlo, já vám nepřinesl to jídlo. Já nejsem muž. To jste mi špatně rozuměla. Pardon, já jsem slečno, on neumí dobře obecnou. A dost! Nevíte, slečno, kdybych našel Tyrena? Tyrenthal? Přesně to. Tyrenthal je tamhle vzadu. Sedí. Uvidíte chlapa, který je hodně sedřený. Vypadá, jak bych ho popsala. Vypadá jako chudý šlechtic. Děkujeme, to nám bylo čestečí. Já se vám omlouvám, slečno, možná jsem se přeřekl, ale... Ty paslíku. Oni mluví jinak. Otočím se na mý přátelé, řeknu, já chci osuť pryč. Mě tady nikdo nemá rád. No, ale my tě kryjeme a dostal si jídlo. Já doufám, že tady nebudete dělat bordel jako všichni ostatní. My jenom půjdem zabít čváby, Tyrenovi, Metfallovi. Já si vezmu takhle svoje pivo. Vaše pracky si strkejte někam. Já jdu taky k Tyrenovi. A odchází pryč. Krysem. A tam zůstanu a dusí. Vyjdete za Tyrenem. Já tam já chci zůstat. Já si chci dát to jídlo a dát si pivo. Tak jíž baru? Taky no. Tak zůstám v Narsel, jo. Narsel je hordu, jděj. A vy společně přicházíte k muži, který je opřenej o takový velký kulatej, o malinký kulatej stůl, který je v takovém, jakoby, je takový boxík, jakoby ve okně. A kouká z okna a pije. Tak já... se na vás vidíte plnovous a přesně jak říkala žena, vypadá, jak kdyby se snažil být učesaný, ale jak kdyby se učesal před týdnem. Takže má vlastně ty vlasy hozený dozadu, ale zároveň rozcuchaný, má na sobě bohatý šat, který je úplně špinavý a sedřený. A je to člověk. A je to člověk. Můžeme si přisednout? Pánové, můžete. Já jsem Tyre Metfall. Podávám ruku, jsem Arintal. Chris, a rovno si můžem cinknout, ne? Na zdraví. No jasně, na zdraví. Na zdraví, na zdraví. Tak, přišli jste mě okrást? Tyrene, viděli jsme tvou vývězku. Viděli jsme, že máš problém se švábama. To mám. To mám. Velkej. Velkej. Tyž, mejdě nejdu zabít. Nejdu zabít, prostě no. Tak nám to nějak přibliž, co se tam děje? Mám dům a v něm mám šváby. Je jich hodně a jsou větší než normální. Promiň, že tě přerušil, no nebylo by lepší, že jsi trošku celý naší partě? Pojď si k nám přesunout, dáme si všichni společně pivo, řekneš nám to všem. Sedíme tady. Já u sebe nic nemám. V pohodě, my ti pivo zaplatíme. Já vám nic nedám. Nic sem nedáš. Nechci vám nic dát, nechte mě, neokrádejte mě. My tě okrádat nebudeme, my ti chceme pomoct se švábama. Dobře, mám šváby v domě. Za švába 3 zlatý, tím bych to... Za jednoho 3 zlatý. Za švába 3 zlatý, to... Takže to budou velký šváby. Jsou to velcí šváby. Hodně velcí. Neudupal jsem je. Jakože hodně velcí, jakože lidi. To ne, velikosti. Zase, příteli, nežij v pohádce. Přestaňte mi koukat na ty kapsy. Já vám řekl, že vám zaplatím, ale nemusíte mě hnedka koukat do kapes. A kde, dobře, prosím, dobře, tě, nebudeme. Bydlíš, aby jsme vyřešili ty tvoje trable? Trošku, když půjdeš dolů, mimo palisády a bydlím venku, tak hnedka u brány, tak tam mám takovej malinký dům. Dobře, děkujeme ti, příteli. A kolik je hodin? Kolik je hodin? Řekl bych, že tak 17. Ne, prostě třeba 7 večer bych řekl, prostě začíná smívat. Takže ještě před koncertem jdeme za dupa čváby? Já si myslím, že bychom se měli připravit na koncert. Mít trochu tady rozhýbat, aby viděl pořádnou show. A ráno na šváby. A ráno dáme šváby. Jo, to zní rozumně. Tak jo. Tak já se vrátím k našemu stolku a dám si kousek toho berana. A doufám, že jsi mi nic nevzal. Ruce mám čistý. Neboj se, příteli. Co máš ti loutně? V loutně? V loutně mám magické tóny, příteli. Uslyšíš je za chvíli. Nic ti nedám. Kademoj. Je to moje. Odcházíte.
Tak. Dohodli jsme se s Chrisem na plánu. Co jste zjistili? Který byste měli následovat. No. Já už žádný baráky uklízet nebudu. No, všichni budeme trochu uklízet barák, jestli na to přistoupíme. Tyren Metfall má problém se švábama. To víme. Jeden šváb za 3 zlatý platí, jenomže ty švábové jsou fakt velký jako svině. Takže to bude fajn. Každopádně Tyren Metfall nevypadá úplně jak Borec. Jestli ještě dneska uslyším jednou Tyren Metfall. Dobře, tak budeme říkat Borec se švábama. No, takže plán je následující. Odehraju koncert, vyspíme se, najíme se, napijeme se. A zítra půjdeme vyčistit barák od švábů. A nebojí se toho, že nám zaplatí? Vypadá to, že srdce bojí o všechny své peníze. Vypadá, že se bojí, no. Ale tady asi se žena. A říkal, kolik těch švábů je aspoň? Ne, to nevíme. A to je na nás, kolik jí zabijem. No tak co, kdybychom je dřív pochytali? A pak je... Nebo můžeme spálit ten barák. Až když nám zaplatí. Řekl nám, jestli ten barák chce... No asi ho, když bydlí v hospodě, že? Asi ho chce ten barák. No, ale že bychom je pochytali. Já se za ním ještě vrátím. Až když nám dá peníze, tak to taky zabijem. Tyrene, prosím tě, kolik těch švábů je? Já ti to nedám. A kolik těch švábů máš v tom baráku? Všeho šváby. To jsem nepočítal při odchodu. A jejich? Jako jsou 3 nebo jejich 50? Nějak tak. A cílem toho úkolu je co? Udržet si ten barák, nebo ne? Nechtěl bych šváby už v domě. A ty tam chceš bydlet? Přítele, potom. Vypadáš chytřejší, než... Na tobě jenom nedochází můj plán, ale to nevadí. Já bych chtěl v tom domě žít dál. Je to můj dům. Dobrý, tak to je všechno. Já rozumím, že ty třeba nemáš dům, tak nemáš vztah takový k němu. A nekoukej mi na tu kapsu. Odcházím, já už jsem odešel. Okay. Ho neposlouchám. Tak co? No, já chápu tvůj plán. Nevíme, kolik tam je furt. Nevím vůbec nic dalšího. Já chápu tvůj plán je jako chytit jako zálohu a pak až je zabít, ale do čeho je chceš chytit, když jsou to velký šváby a nevíme, kolik jich je? Tak třeba je tady někde ve vesnici nějaká klícka, ne? Laso. Zase, jako když nám nezaplatí, tak mu je vpustíme zase zpátky do baráku. Já to rozumím. Jako je to chytrý, ale nevíme, jak bychom to udlali. Nevíme, kolik jich je, jak jsou velký. Tak nejdřív půjdeme na oblídku. No tak nejlepší plížení máš ty, takže... No teď tam nejdu, až jako ráno tam půjdu. Tak tam půjdeme ráno. Teď bude koncert. Tak se běž Arintele procvičit prsty a rozvěchat se nasvědčit nějakou sestavu? Aby jsme udělali mošpit, nebo? Jo, měli byste začít mošpit, chlapci. Já budu sedět, já už to mám dneska dost. Já už jsem se toho dneska dost nauklízel. Chris, začni mošpit. Já si dám tady soudek piva a nepočítejte se mnou už dneska. Začneš já si dodám s tebou další. Já liju si další fotbal piva ze soudku a... Hraj, Arintale. Jak takhle koukáš v baru, tak si všímáš jedný zahalený ženy, která na tebe takhle se koukne a schová se rychle zpátky. Prosím o pozornost, dámy a pánové. Začíná peklo. A teď začínám hrát všechny svoje známé písně, akorát ostře. Ostrým hlasem. Tu kytaru jsem koupil kvůli tobě. A já s tím vyčkávám na ten speciální song, kde to rozjedu. Jo. A Kristo tam začíná rozjíždět. No, já čekám na vidíte, jak drakorozený hostinský jenom. Hardcore, to mám rád. Jo. Buďte pořit. Dobře, tak se zvedám a tahám za ruku tady svýho trpaslíka. A začneme tam do svého strkat ramenama. Jo. Stává se tam, je tam tak cca 20 lidí a pomalu přicházejí další lidi z vesnice. Když na vás koukají docela na straně, tak jdou do mošpitu a užívají si to. Uběhne nějaká doba, vy se cítíte úplně strhaný, už zjišťujete, že nejste nejmladší a hoď si 20 stěnkou na performance. Já bych se chtěl... 21. Zjišťuješ, že to bylo velmi znamenité, to, co jsi předvedl a že bys to možná mohl někdy zopakovat. Zapamatoval jsi, jak zahrát tvrdé songy. Já bych se chtěl porozhlídnout po té hospodě, jestli tam ještě ta žena, co na mě koukala, nebo jestli už odešla. Žena je tam furt. Tak já půjdu za ní. Ne, já půjdu dolít pivo a pak půjdu za ní.
Jakože dolil jsi z toho pivo? Dolil jsem si prostě pivo, ale chci ho dát jako jí. Vy všichni, co jste pili, kromě Arendela, který teďka makal, tak jste opilí. Jste opilí? A já už jsem dohrál? Ty jsi dohrál, teď si můžu užrat. Já jdu pít. Přicházíš k ženě, opilí. A žena kouká furt jiným směrem. Dobrý večer, ženo. Rizky. Barák. Charisma minus 10. Tady jsem vás dlouho neviděl nic pít, tady máte pivo. Vypadni. Já tam nachcanej, opilej přijdu. A ty jsi zase uklízet barák. Chrissy, nech to na mě. A odejdu se zpátky. Co chcete, co vám je? Odcházím zpátky, jdu pryč. Dá si tu kapuci do svých očí. Jino, nechte mě se představit. Já jsem nějaký hordur, Everfinder, a přicházím v míru, jo? Já jenom viděl, že... Tak si zase v míru odejde, jo? Já jenom viděl, že na mě tam házela očko, tak jsem ti chtěl do nejíst pivíčko. Přijde ti, že bych pila? Kdybych pila, tak bych mluvila stejně na hovna jako ty. Rizní, pojď. Ale mě by jenom zajímalo, proč na mě tak koukala. Já nemyslím nic. To. Tak víš. Koukám. Víš, jestli chceš v tomhletom světě přežít, tak bych ti taky doporučil, aby si koukal. Potom by sis možná všiml, že jsem na tebe nekoukala tím stylem, jakým si myslíš. Jenom jsem koukala do prostředí, jestli to je bezpečný. Já se jenom tak kousíček přiblížím a zašeptám. No jak jsi teda koukala, ženo? Napočítám do pěti. Cítíš špičku, ostrou špičku na svý hrudi. Ne, že ti useknu ten vous a omotám ti ho kolem krku. Useknu ti péro, narvu ti ho do huby a ještě ti pobudám. Mazej zpátky k sobě a ke svý tý svý partě. Toho plešou na svém zpátky a už mě neotravujte. Já jsem si jako to pivo říkám. Dobře, no. Se jenom zeptal, že jo. Rozumíme si. A odkráčím zpátky. Vrátím se k ním ke stolu a říkám. Pánové, ty ženský jsou tady fakt divný. Poplácám ho po zádejka. Dobrá práce. Ale piju se pivo. Okay. Já sedím u toho stolu, piju pivo a směju se, jak mu to nejde. No a já bych se asi pomalu šel uvelebit ke spánku, sice tam bude asi hluk a bordel, ale ne, jsem docela utáhnej. Koncert už skončil, já myslím, že se to uklidní. Jo, jakoby po půlnoci, už tam gasti začínají být velmi opilí a mizej. Já taky, naplněn pocitem dobrého výkonu a plná obdivu ze strany diváků, místní krásné výsky, jdu spát. No, nechci... se uvelebit ke krásnému, bohatému spánku. Nechci ti do toho nic kecat, ale tam jeden divák nevypadá moc spokojeně, jako je takový obroušený, jo? To můžeš ty, ale... Ale jak... V tu chvíli odcházím. Odcházíš. Do svýho schodech, pokoje. Mizíš. A co vy? Já si dopiju pivo a... Jdu se jen tak, ještě nechci spát, jdu se jen tak sednout a pohlídám si ještě tuto, protože se jí bojím teďka. Já jdu spát. Žena si tě nevšímá, kouká úplně jiným směrem. Mol se zvedá, podívá se na tebe a jen tak jakoby ti dá najevo, že tě nemá v lásce a odchází dál. Tak si půjdu taky uvelebit na nějakou lavici. No. Neodchází do jednoho z pokojů nahoru. A... Ty si teda leháš na lavici, ty si taky leháš na lavici a přichází k vám ten hostinský a... Ten bart! Dobrý! Víš? Sedne si k vám a popře se od tebe, bo hordura a takhle tě plácá po tvých zádech. Víš? Já byl jednou gladiátor, já byl ten gladiátor. A proto mám rád velmi tvrdou hudbu, protože mě uklidňuje násilí. A pleská tě po těch zádech. Rozumím, tady. Arintel, ten toho zvládne spousty zahrát. Jaký je vůbec tvé jméno? Nevím, jestli jsem se přeslechl, nebo... Já jsem Albert. Albert. Vítejte. A víš, že tak vypadáš? Typický Albert. Vítejte v hostinci u Ajaxe.
Ajax. Ajax. Aha, to čet Ajax. Tak jo, dobrou. Dobrou, dobrou. A odchází nahoru. Jeho vlastně zaměstnanci to tam ještě uklízej. Co ty? Já si jedu nějaký kout, kde se jako... Tak asi tam jako zabalím se do svého habitu, do svého kabátu a... Nacházíš jeden boxík, kam si sedáš a je to takový útulný, vlastně vidíš na hvězdy přímo a zároveň je to taková vypolstrovaná sedačka. A my končíme druhou epizodu našeho D&Dčka.